Tak. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u nás na radnici městské části Brno Komín. Moje jméno je Milada Blatná, jsem starostkou městské části minimálně ještě do 6. 10. Mám dotaz na začátek. Nebudu se ptát, kdo tady jsou komíňáci, kdo nejsou komíňáci. Pane Šidlo, posaďte se kdekoliv i tady dopředu, pojďte dál. Ale zeptám se spíše, kdo tady ten komín navštívil pouze za účelem této přednášky. Můžete zvednout ruku? Oh, tak to mě velice těší. Děkuju. Tak vítejte u nás v komíně. Když jsme absolvovali letošní horké měsíce a to strašné sucho a dostali jsme se do situace, že jsme... Dobrý den, pane starosto, pojďte dál. Těší mě, že přišel i pan starosta Ževětína. Pan Vera. Tak když jste absolvovali tady toto sucho, tak já jsem při starosti je vždycky postaven, dá se říci, vždycky nové a nové výzvy. A toto je výzva, která má obrovské rozměry. Jakým způsobem zajistit v městských částech dostatek vody, jakým způsobem se poprat s tím suchem. Notabene, když se jedná o takové městské části, ke kterým komín patří, které jsou zelené. V tom smyslu, že tady máme skutečně hodně zeleně a že plánujeme nové výsadby a tak dále. My jsme se dostali na krátičkou chvíli, naštěstí ne na dlouhou, do situace, kdy nám pomáhali zalévat naše stromy hasiči a najednou byl zákaz braní vody z řeky a ta voda jako kdyby nebyla pro ty stromy, pro ty výsadby a tak dále. A teď jsme museli s těmi lidmi tak jako bojovat, protože někteří takoví ti typičtí, úředničtí a tak dále řekli, vy tady máte harmonogram sečení a měli byste dodržovat a bylo třeba jim vysvětlovat, že to nejde. Skutečně i v tomto horku někteří trvali na tom, že musíme dodržovat harmonogram sečení. Tak, já jsem z toho důvodu si říkala, že my tady v komíně máme, dá se říci, před sebou na těch příštích x let dvě věci. Minimálně dva velké projekty. Jeden je jímání srážkových vod ze střech obecních budov. Například rozloha naší základní školy, to jsem se domluvila už minulý rok na podzim s jedním mladým mužem, že bude dělat, že potřebuji zpracovat studii, abych měla základní informaci, tak on zpracoval, on dělal na Ústavu vodního hospodářství na VUT, takže zpracoval studii právě o jímání srážkových vod z plochy střech základní školy, která má skoro 5 hektarů, nebo více než 5 hektarů. No a pak tady máme ještě další projekt, který leží někde tam uložen historicky, souvisí s komplexní úpravou pozemkovou a to je třeba, a tím je náš zatrubněný komínský potok, který by bylo potřeba také s ním něco dělat, otevřít ho, řešit to. Takže, když najednou jsem náhodou narazila na facebookovou skupinu Voda a zjistila jsem, že ta dáma, kterou tu facebookovou skupinu Voda založila, že je z Komína, jmenuje se Tereza Králová, stojí tady. A já jsem si říkala, tak čím vždycky musí normální starosta začít? Musí začít tím, že připravuje informace o tom, že je potřeba jinak se chovat, jinak něco změnit, na něco lidi připravit. A normální je, že oni o tom získávají informace. Takže když jsem se rozhodla, že uděláme tuto besedu, tak jsem požádala Terezu, ať mě dodá, já jsem to řekla tak nehezky, člověka odborníka,
který už něco takového realizoval, dokonce byl za to významně pochválen, dokonce byl za to tak pochválen, že si ho pozval, že se stal docela významným a on si ho pozval, Marek Eben, do svého pořadu. Teď mě vypadlo, jak se jmenuje. Na plovárně. A tím je pan inženýr Přemysl Krejčířík. Říkám to dobře? Který nám tady bude povídat. Ale já bych teď předala slovo Tereze, která je jako biochemik a nadšenec, matka a tak dále. O tom ví více, takže ona vás do tohoto problému vtáhne ještě víc. Já jsem tady, dá se říci, v této chvíli v roli zprostředkovatele a docela si to užívám. Já teď budu jenom sedět a poslouchat. Tak jenom vám chci popřát, ať se vám ten večer líbí. My jsme tady udělali takovou uličku, protože zatím nemáme mikrofony. Chtěli jsme je koupit kvůli nahrávání zastupitelstva, ale dvakrát jsme to neprosadili, že naše zastupitelstvo může být nahráváno. Takže bez mikrofonu, ale tato budova má docela dobrou akustiku, tak já předpokládám, že všichni budete slyšet dobře. Takže nejprve Tereza a potom pan inženýr. Tak děkuji za slovo, paní starostce. A hlavně bych chtěla teď ještě na tomto místě poděkovat za ten prostor, který nám nabídla v naší skupině. Protože můj původní nápad byl, že bych tu přednášku uspořádala u vody, jako u svratky. Ale naštěstí mám pár pragmatických přátel, kteří mě jako naznačili, že ne každý osvět chlad a vlhko, tak jak já. Takže děkuju, že se ozvali a děkuju paní starostce, že ten prostor tady jako dala, vytvořila zdarma a v podstatě zajistila veškeré technické věci, o které jsem se staré musela. Já se teda jmenuji Tereza Králová, jak už paní starostka řekla, a založila jsem skupinu Voda, protože jedné srpnové noci před dvěma měsíci bylo v komíně už takové vedro, že jsem celou noc nemohla spát. To jako vypadá jako taková možná banální věc, ale v podstatě to odstartovalo všechny věci, které jsem začala v posledních dvou měsících každý den dělat. Vlastně to byla taková poslední kapka, by se dalo říct, která mě přinutila přejít z modu letargie do modu jakéhosi aktivního boje proti suchu, protože jsem pořád čekala, že přijde někdo moudrý, chytrý a něco udělá, ale pořád nikdo nepřicházel, tak mě tak nějak došlo, že to asi budu muset sama za sebe převzít odpovědnost a udělat svůj kus práce na tomto poli. A tak jsem udělala takový výkřik do tmy nejprve, jenom na svém vlastně profilu, když jsem se z tohoto vyznala a řekla jsem, že bych ráda něco udělala a docela mě dojalo, kolik lidí se ke mně přidalo a vlastně každý den mi psali desítky lidí, že se chcou ke mně připojit, tak tím vznikl ten nápad založit skupinu Voda, do které vás teda zvuku, když tam ještě nahoru nejste. A vlastně ta skupina Voda má za cíl, nebo tady cíl, který jsem mu vytyčila, aby mimo jiné se stalo místem setkávání a aby vznikla díky ní veřejná diskuze, ale opravdu veřejná diskuze, to znamená diskuze, kde budou takové tři typy lidí, jak jsem si je rozdělila. Jeden typ lidí, to jsou odborníci. A ty já považuji za takové krystalizační jádro té debaty, protože je docela marný, když hodně lidí chce něco udělat, ale dělají to blbě. Takže proto jsem do té skupiny přizvala odborníky a od těch si slibuju, že budou do té diskuze přinášet jako ty pravdivé pohledy a navzájem se budou křesat a budou se tam obrušovat ty názory a řeknou vlastně, jak se to dá dělat správně. A přinesou hlavně příklady ze zahraničí, příklady od nás, je to třeba tento projekt, jak se to dá udělat tak, aby se voda do krajiny vracela, aby se v ní udržovala, aby tam kolovala. Protože možná to víte, možná to nevíte, ale všechny řeky z České republiky odtékají pryč, u nás nic nezůstává, my jsme střecha světa, v podstatě nebo střecha Evropy, střecha světa Himalaje. A vlastně veškerou vodu, která nám spadne a kterou my si tady neudržíme, tak ona se teče do kanálu, z kanálu do potoka, do řeky a potom prostě odtéká pryč. Takže je třeba s tou vodou hospodařit dobře, ale já tohle to neznám a já tohle to nevím, jenom tohle si uvědomuju a to jsem
pozvala odborníka, který jeho jsem vlastně v té skupině, už ani nevím, jestli našla, přidala, nebo protože já jsem aktivně několik týdnů vyhledávala lidi a snažila jsem se ty odborníky do skupiny zvlát, aby tam opravdu byli. Takže nevím, co bylo dřív. To já nevím, jestli to bylo. Jsme tam. Prostě je tam, pan Přemysl je tam, takže prostě to je důležitý. A on mě zaujal nejenom tím, že je super aktivní, jak jsem prostě zjistila, a udělal, jako není v podstatě na mapě místo, kde by jako něco buď přímo on nebo jeho ateliér neudělal. Ale to bych jako nechala stranou, jo? To sice spálilo na dobrý, ale prostě mě zaujal tenhle projekt přímo. A to je rekultivace obory obelisk, protože je to v České republice asi největší zrekultivovaná plocha, na kterou jsem já narazila, jestli někdo ví o větší, tak to řekne rovnou, nebo jednočí na věky. Je to 700 hektarů, pokud se na to správně. A proto je pan Přemysl tady. A já bych mu chtěla předat slovo, ale ještě předtím nám chci něco prozradit, protože on by to určitě neřekl. Já jsem totiž v rámci svého dobrovolného zápalu zapomněla na jednu takovou organizační věc, jako, která padá na moji hlavu, a to, že jsem se ho vlastně zapomněla zeptat na to, jakou bych chtěl odměnu za to, že nám tady bude přednášet. A tak jsem mu s hrůzou pár dní před přednáškou volala a on mě překvapil, úplně dojel svou dobrosrdečností, protože říkal, že za to žádné peníze nechce a že bude rád, když se to bude moc podělit. Tak když se věděli, s kým máte tu čest. Ještě to opravím, já jsem teda požádal aspoň od cestě, protože tady prostě, já možná řeknu, jak to vzniklo. Prostě s kolegou jsme, on lítal s dronem, poslal mě fotky, nebo lítali jsme spolu, byl hezký den. Já jsem to nevinně jako pustil na Facebook. A prostě takových věcí pouští člověk jako za rok, já nevím, 20, 50. A teďka najednou člověk se díval, ono tam jako skáče a každou minutu přibyl jeden ten like. Já tomu taky jako nerozumím, ale tak jako ťuk. A ono to naskákalo a teď je tam asi 4000 lajků, jak jsem si říkal, tak jo, tak jako my tady 10 let něco děláme, nebo 20 let, nikdo to neměl nikdy zájem a teďka to jako funguje, tak to bylo hezký. Tak to je, jako tímto já úplně jako předávám slovo, já už budu ráda, že to pro mě skočí, já jsem z toho hrozně nervózní, takže já budu ráda, když si to řeknete. A jenom bych vás chtěla vyzvat, ať jste jako aktivní, ptejte se a vysedujte, protože mně přijde, že jako na Moravě i v České republice se rozhodně takový jako nešlo, že lidi tak nějak spasivněli a nějak zapomněli, že ten prostor životní si vytváří sami. Takže bych vás chtěl vyzvat být aktivní, prosím. Děkuji. Takže děkuji za představení a ještě jak kolegyně z facebookové skupiny říkala, tak my máme teda projekční ateliér a potom ještě vyučuju na zahradnické fakultě, kde se tady těmto věcem věnujeme. A to je to krásné, že já už mám jakoby ty studenty svoje absolventy a ti pracují po té celé republice v zahraničí, tady kolega Hamata přivel z Maladiv. Takže to je jako úžasná věc a myslím si, že ten problém té vody není tak, jako že je to jenom náš místní problém, ale je to asi větší. A teďka já se zkusím, a já bych to pochopil, tak jsem se vydal do USA, protože tam mají jako hranice s Mexikem, tam je ta Mohavská poušť. A potom jsme přejeli až úplně ke kanadským hranicím za 5 týdnů, abych pochopil, jak s tou vodou vlastně oni tam hospodaří, protože oni jsou napřed. Oni jako ten problém mají minimálně 10 let, ne-li víc, ale 10 let je to prostě akutní. Takže já se přesunu tady ke stroji a budu posílat fotky, takže toto je někde na úrovni San Diego nebo kousek nad tím a tam je prostě pustina. Ta pustina vypadá tak, že jsou tam hory, jsou tam skály, kameny a mezi tím vždycky něco roste. A co mě překvapilo, je tam hodně jezer. Ale je to vlastně tak, že ta voda tam spadne, steče a nemá se kam sáknout. A prostě vytváří tam obrovský jezera, takový Tahoe, to má 153 km čtverečních, takže ta voda tam je. Ale z obrovského území se koncentruje na malou plochu a potom, když tam svítí to sluníčko, tak ono se to vlastně, ta voda ani moc neodpařuje, ale ono se to všechno, ta energie jakoby odráží a ten odpar tam prostě není až takový, jak by člověk čekal. A
Když se člověk podívá kolem, tak ta vegetace je opravdu jenom v těch místech, kde aspoň ta trochu vody je a kde aspoň trocha jakoby štěrku písku, kde ty kořeny můžou zakořenit a mají nějaký živiny. A to si myslím, že je ten základní problém, když člověk potom popojede dál, zase vidí jako blankitně modré řeky, ale vidí tu krajinu, která je jako hodně, hodně vyschlá. Jo? A ty stromy je vidět, že mají problém. A ten problém je v tom, že se zastavil ten malý vodní cyklus, že se tam voda prostě jako neprší, a toto je ten problém. Ona prostě odtéká někam pryč, oni to všechno zregulovali, závlahy, nebo ta krajina je vlastně v Kalifornii napájená ze závlah. Prostě oni to mají v korytech, aby to neudělalo neplechu, a jinde ta voda teda moc není a potom je v těch závlahových kanálech a v těch závlahových systémech. Jo. A ta krajina je velmi, velmi vyschlá a je to posledních 10 let a oni s tím tam mají opravdu velký problém. Vy jste si možná všimli toho, že je tam hodně požáru, jo, a já jsem objevil po 152 letech naši rodinu, která tam prostě bydlí v lese. Jsem pořád nechápal, proč oni bydlí v lese, protože tam je stín. Jo, a v okolí je prostě horko, ale oni, aby přežili, tak tam mají ty pumy a medvědy a prostě tam chodí a tak. My v České republice už se nebojíme přírody. My jsme ztratili ten ostych. Na Slovensku pořád ještě mají medvědy v hore. Ale v České republice, Německo a západní Evropa nezná, co je strach z přírody. Bojíme se klíštěte nebo komára. A nebojíme se té přírody, už jsme ztratili ten respekt. Jo. To bylo taky jedno z takových jako zjištění, že krajinářská architektura v Americe je o tom, že mají záhony, které jsou z jednotlivých rostlin, jsou vyskládané třeba 30-50 rostlin, aby se nebáli. Protože ten zbytek, když je to tak jako pomíchaný jako u nás, jsou to ty přírodě blízké prvky, tak to oni tam vůbec jako nemají. Jediné, co bylo, tak to bylo v Apple Parku. A potom další zajímavá věc, jak Američani chápou přírodu a zahradu, je, že máte ten les, to uprostřed toho národního parku, tam je chata, je tam ten stožár s tou vlajkou a kolem je posekaná tráva. A to je pro ně zahrada. Jo, a to budou sekat, kdyby co bylo, to je pro ně jako základ kultury a my se tomu z Evropy třeba smějeme, že ty trávníky mají tak opečovávaný, zelený tak, ale v tom parku národním prostě všude je les a medvědi a pumy, tam stříká ten rozprašovač a prostě hlídá tu jejich kulturu, jo? Což mě to hodně, hodně, hodně překvapilo. Ale pojďme dál. A potom jsme se z té oblasti jako Kalifornie dostali dál do Oregonu, dejme tomu do středu USA. Tam už začínají lesy a ty lesy jsou podobné jak tady. Jako když jedete po dálnici na Vysočině, po D1, tak ten stav je velmi, velmi podobný. A když jedete dál, ještě dejme tomu do 2/3 USA, tak tam je takzvaný Olympic Park a tam je naopak vlhko. A tam jsou deštní pralesy mírného pásma. A vypadá to tak. Jo. A je to úžasný, že člověk to vlastně vidí, ono to není až taková vzdálenost, teď jako možná 1000 kilometrů. Jo. Není to takový rozdíl, ale prostě tam máte tu Mohavskou poušť, kde není vůbec nic, tam prostě nic neroste. Jo, prostě to jsou jenom kameny a jedete nehostinnou krajinou. Tady naopak je to všecko bujný a všecko jako funguje a je to v pořádku. A celý ten rozdíl je v tom, že je tam teda ta voda se odpařuje a padá to a je to tím, že to vydýchávají ty rostliny, ty stromy. Prostě oni mají kořeny a ty kořeny vlastně nasávají vodu a dýchají to do toho svého okolí a tím se drží ten malej vodní okruh a to je to, co my tady potřebujeme udržet. A další rozdíl, co je, tak je vlastně půda. My si vůbec jako neuvědomujeme, protože v tom žijeme, v jaké krásné zemi jsme. Jo, prostě Praha, nejnádhernější město na světě, prostě krásně dynamický, krajina kolem nás je prostě zelená. I když prostě tady byl problém s vodou, tak prostě teďka už jako nevíme. Jo, a ten důvod je ten, že máme kvalitní půdu. A ta půda je taková, že je schopná absorbovat tu vodu a je schopná absorbovat vodu mnohem líp než všechny přehrady. Protože v přehradě je voda a ta není aktivní.
tam v té Americe mají taky poušť a je tam prostě voda, jsou tam přehrady, všecko jako plno. Člověk by si říkal, ale ta voda, není ta voda aktivní, která se vypařuje, je v tom okruhu a prostě funguje to tak. Co je teda zajímavé, když člověk jako jede podél Labe, co jsme taky udělali, aby jsme viděli, tak největší sucho je u těchto řek. Jo, prostě u velkotoků, protože se narovnali a prostě přerošil se zase ten koloběh běžné vody a ta půda kolem toho Labe je prostě připravená na to, aby držela vodu. A když se to tam nedostává, protože to Labe je regulovaný, myslím, že nevím, jak je to u Labe, ale u Vltavy je to myslím, že 9% celého území, že je prostě narovné, že je to hodně, hodně zkracený. Tento údaj prostě nemám úplně ale naše řeky jsou velmi výrazně zkrácené. A když se podíváte teda na ten půdní profil, tady je to u toho Kansas City, prostě jezero Tahoe, tam prostě písek nebo taková nějaká jílovitá půda a není tam ta ornice, co známe u nás. A toto je strašně důležitá věc, já jsem si to uvědomil, v roce 2015 jsem jel z Lednice do Břeclavy. A teď jedu a dívám se za Apolem, obrovský mrak a obrovský mrak půdy. A prostě my si myslíme, že jako všechno v pořádku a ten rozdíl mezi náma a tím tou nevadskou pouští je těch 20 cm, možná někde 10, někde možná 30, orné půdy, která je prostě kvalitní. A prostě, když bude dlouhodobé sucho a hloupě foukne, tak ta půda prostě mizí po centimetrech. To není jako, že je to tady nastálo. A myslím si, že toto je ten největší problém, co tady máme, aby jsme udrželi kvalitní půdu. Tady je vidět vždycky nějaký sesuvy, nebo to tam bylo poměrně častý, tak je vidět, že ten kořenový systém tam je, ale zase je podélný a on nedokáže zase nasát tu vodu z těch spodních pater. Dokonce v některých těch pralesech, které jsou opravdu mlžné, tak prostě ta půda na povrchu není úplně kvalitní a ty stromy, aby získaly organickou hmotu, tak vlastně začínají růst na padlých tělech, když řeknu, svých předchůdců. Jo? Takže tady je krásně vidět, jak se ty stromy tam chovají a je to zase z toho důvodu, že tam ta půda není dostatečně kvalitní, tak jak prostě u nás. A je velký rozdíl, jestli se v lese nechá dřevo, a to v těch národních parcích, to je prostě, tam si nikdo nedovolí jako něco těžit. A je to tak, že je národní park, tam je prostě jako zakázané, nebo tam se možná jako někdy těží, když by to mělo spadnout na silnici, u silnice a tak. A potom je takový národní les, který je kolem těch národních parků a tam už se normálně jako hospodaří a pracuje. A mě překvapilo, že mají velmi podobné problémy, jako my tady s kůrovcem, tak oni tam mají něco podobného. Ten další krok, který tam je, že jsou velký požáry a že prostě část těch paralesů prostě zhoří. Jo? A oni se tam jako snaží něco hasit a ono to moc nejde a ono to hoří jako hrom, protože ta půda je tam úplně vyschla. Takže aby jsme u nás mohli jako dobře fungovat do budoucna, tak se budeme muset postarat o tu půdu, aby ona měla dostatečnou sorpční schopnost, to znamená, aby dokázala nasát vodu. A to, když zvládneme, tak to bude bez problémů, protože se bude rosa, bude pršet a bude to fungovat v tom malém cyklu. Ten velký cyklus je ten, že se to tady spadne, naprší, odteče to do toho oceánu, od toho oceánu se to odpaří a zase se to vrátí zpátky. Jo? A ten prostě uvidíme, jak to bude, ale my potřebujeme třeba tu ranní rosu, která tomu strašně pomáhá. Teďka budu mít takovou nezáživnou část, jenom takový jako faktický údaje podle profesora Pejchala, který tady tuto přednášku velmi podobnou měl v Luhačovicích a měl to velmi dobře zpracované, tak jsem to od něj nějakým způsobem převzal. Znám se, že jsem taky neměl dostatek času na tu přípravu té přednášky, ale myslím si, že tyto údaje jsou velmi zajímavé. V minulém století se průměrná teplota vzduchu u země zvýšila celosvětově o 0,7 stupně Celsia a v Evropě je to vyšší, tam je to 0,95 stupně Celsia. V
čem je problém při zvyšování teploty. V roce 2015 bylo možná větší sucho jak dneska, ale bylo takový horko. Takže lidé normálně mohli spát a bylo to všechno v pořádku, všechno OK. Teďka, stejně jak kolegyně, prostě bylo asi 40 dní teplot, kdy bylo víc jak 30 stupňů Celsia. Co to pro nás znamená? Ono se to zdá, že je to vyšší teplota. Ale ta teplota naštěstí byla v tom období, dejme tomu, do konce 7. měsíce, kdy mohlo dozrát obilí. A to obilí funguje takovým způsobem, že škroby se ukládají nejlíp v těch teplotách pod 30 stupňů Celsia. Když by to bylo na 30 stupňů Celsia, tak se ty škroby ukládají míň nebo se neukládají, je s tím problém. Takže kdyby jsme mívali teploty, dejme tomu, koncem května v šestém měsíci v červnu, tak by mohl nastat problém s obilím, že bychom prostě neměli co jíst. Ale no to, ty zásoby toho lidstva jako jsou ty 2-3 roky a víc prostě začne být problém. Jo. Takže já nechci strašit, jo, to není jako, já jsem bytostný optimista, ale my musíme udělat všechno pro to, aby jsme tu vodu tady zdrželi, aby ta teplota prostě nestoupala až o to. Jo, takže předpověď z roku 2014 je ta, že se teplota zvýší prostě o 0,3 až 4,8 Celsia. To si člověk normálně řekne tak jako, jo, tak se bude teplej, tak co. Jo, ale ono to má tady tyto dopady, o kterých jsem mluvil. Ale my víme, že je to prostě v nějakých cyklech a dejme tomu kolem roku 1700-1800 byla tady malá doba ledová a v té době ta teplota byla zase o 4 stupně nižší než dneska. Jo? Takže ona to v nějakým vývojem prostě prochází. Já si myslím, že není žádná panika, že by prostě to za našeho života se ještě nějakým způsobem úplně změnilo a byl problém. Ale musíme udělat všechno pro to, aby jsme připravili tu krajinu, aby ten problém nebyl. Tak. A v čem je ta největší problém, že se výrazně zvýší velikost a četnost klimatických extrémů? A to znamená, že v dlouhodobém hledisku se změní rozložení srážek. To rozložení srážek, ona si ta voda zůstane plus minus stejná, ale objem té vody zůstane stejný, ale bude v jiných obdobích a bude to tak, že bude velká bouřka, kdy spadne třeba 5-10 cm vody a potom zase bude dlouho nic. Jo? A to si myslím, že je problém. Největší problém je, že nemáme dneska sníh. Že vlastně sníh funguje takovým způsobem, že napadne, a postupně jako taje a klesá dolů a co je důležité, on je bílý a prostě když na něj jako míří paprsky, tak se odráží a tomu se říká albido, je to zase nějaká takováto věc, ale je důležité, aby ta voda mohla prostě sáknout dolů a mohla prostě se dostat do těch podzemních vod a tam, aby nebyl deficit. Možná jste si všimli, že borovice lesní, což jsem považoval za druh, který prostě vydrží všechno a on dokáže růst, když je na to zvyklý, na skále, když si vzpomenete na Buchlov, tak je tam hrad a z hradu trčí borovice, která je podle fotografií 100 let stejná. V roce 1905 byla vyfocená a v roce 2005 je úplně stejná. Jo, neporostla ani jako 5-10 cm. Prostě drží prostě tento. A je na to zvyklá a funguje to. Problém je, když ty stromy prostě rostou i třeba na těch pískách a to, a ta voda klesne pod kořeny a oni už to nedokážou prostě dostat se k té vodě. A vždycky to bylo tak, že kůrovec naletěl a všechno bylo v pořádku, protože bylo dostatek vody a ten kůrovec, když začal do toho stromu vrtat, tak ten smrk na něj pustil pryskyřici a ten kůrovec se prostě utopil v pryskyřici. Jo? Stejně u těch borovic a u těch dalších jehličnatých dřevin, třeba u modřínu, máme úplně stejný problémy, jako je ten kůrovec. A stejný problém byl i v té Americe u těch borovic a prostě mrtvý desítky hektarů lesa. Jo? Takže další nárůst četnosti a intenzity výskytu extrémních
povětrnostních jevů, to znamená, že budou velké porivy větru, budou velké bouřky, spadnou velké množství srážek v jednu dobu a zase budou jako záplavy a potom budou období velkého sucha. Takže to je něco podobné jako Mexiku, tam tak jako nemají relativně problém s vodou, protože mají velké jezera, ale prostě ta voda tam prší třeba dvakrát, třikrát za rok, ale spadne obrovské množství vody a ani neví, co s tím. Změna biotických složek prostředí, ono se začne měnit jako rozkládání toho humusu a ukládání v té půdě. My nevím, toto je asi největší problém, co na nás čeká. Jo, nejasný vývoj půd podmínká změny klimatu, protože ta vrstva té půdy, prostě ona se, je to obnovitelný zdroj, ale musí mít určité podmínky a ty my musíme nějakým způsobem dodržovat a prověřovat. Změny v dlouhodobém rozložení teplot a srážek. Zvýší se průměrné teploty, dojde k posunu maximálních a minimálních teplot. U nás máme problém, že máme kontinentální klima, to znamená, že jaro tady nepřichází jako náhle, ale přichází postupně. A je to tak, že 1. března je minus 5 stupňů, 10. března je plus 5 stupňů nebo plus 15, potom v dubnu je zase kolem nuly, potom je až 20 stupňů, potom v květnu všecko rozkvete a 15. května, kdy máme svoje zmrzlí, tak prostě je minus 5. Jo? A v tomto je ten problém toho kontinentálního klima, že u nás nepřežijí ty rostliny, které jsou ze středozemí. Prostě oni mají nástup jara jako rychlý a když už se oteplí, tak už je teplo. Jo? Stejně tak třeba rostliny z Japonska a z Číny, tam, nebo ze Sibiře, oni snesou minus 40 stupňů, minus 50, to je normální, ale zmrznou právě v tomto období na jaře, kdy prostě ten smrk nebo ta jedle ze Sibiře prostě proroste, ten pupen se rozvine, objeví se pupen, objeví se první lístky a přijde mráz a zmrzne to. Jo? Takže u nás třeba jedle balzámová, která je třeba z Kanady, z těch hodně jako drsných podmínek, snese minus 50-70 stupňů, ale tady u nás jako nevyroste, vždycky má jenom takové jako bydlo a ty postraní, protože ten terminální pupen se vyvíjí jako poslední, ten se otevírá poslední, ty boční prostě zmrznou. Takže to je problém, že tady budeme mít i 30, 35, 40 stupňů, ale i naopak budeme mít pořád ty teploty minus 40, jako to tady ten výkyv prostě bude. Dají se i nadále předpokládat výrazné mrazy anebo dlouhé zimy, byť s menší četností. Prostě my sem vysadíme ty cizokrajinné stromy, které snáší to aridní prostředí, ale prostě jednou za 5, 10, 15 let prostě zmrznou a zmrznou úplně. Jo? Takže my budeme muset se o ty naše stromy starat takovým způsobem, že budou v dobré kondici. Prostě pokud ten strom bude fyziologicky na tom špatně, nebraňme zahradníkům, aby se pokácel a vysadil nový, protože ten bude mít dlouhou perspektivu. Jo? Je to opravdu, není to o nějaké, my máme takového nestora oboru, který jsme jmenuje kníže Pickler a ten říkal, zahradník musí mít tvrdé srdce a ostrou sekiru. Aby jsme umožnili našim městům, aby vydrželi, tak potřebujeme, aby ty rostliny v tom městě byly zdravé a dokázaly prostě v těch období horka vypařovat tu vodu a prostě chladit to prostředí. Ten strom, který je polomrtvý a prostě nedokáže tady tuto funkci splnit, tak prostě v tom městě jednak budeme trápit, on to necítí úplně tak, jak člověk, jo? Ale prostě tam ten prostor do budoucna prostě bude poměrně složitý. Jo? Nebude to tak, že budeme mít ty aleje jako rovný a vyrovnaný, tak jak to chceme, jak by zahradníci chtěli, ale prostě ta výměna těch jednotlivých stromů asi bude muset probíhat jako pravidelně a toto si myslím, že je věc, kterou budeme muset nějakým způsobem ustát nebo prostě řešit.
ale můžeme se na to připravit a můžeme připravit druhý třeba třešní, které jsou velmi rychle rostoucí a můžeme tam sadit už o průměru kmínku, že už okamžitě začnou svou funkci plnit. Jo? A myslím si, že toto je zase prostor pro zahradníky, aby prostě dokázali výborně připravit tu mísu kořenovou, do toho vysadit ty jako vzrostlé stromy a prostě bude to fungovat jako, jako ta klimatizační jednotka a bude to fungovat takto. Změní se rozložení srážek, méně srážek bude v létě a na jaře, více srážek v podzimním a zimním období v zimě, což by mohlo být jako dobré, když by ta voda zasakovala dolů do podzemí, což je jakoby základ, když bude zima fungovat tak, že bude opravdu vlhká a bude moc ta voda vsáknout dolů, tak si myslím, že i tyto extrémy ta naše příroda jako přestojí a bude v pořádku. Nastanou změny v délce trvání sněhové pokrývky, jako kdo z nás si pamatuje, kdy teďka v poslední době byla pořádná zima. Prostě toto je to ochlazení a ono je to možná jako o 5 stupňů Celsia nebo o kousek, ono to není moc, jo? Takže už tady ty změny jsou. Bude méně dnů se sněžením, sněhová pokrývka se bude posouvat do vyšších nadmořských výšek. Častěji budou nastávat relativně delší období sucha v pozdním jaru, v létě či s časném podzimu. Tak to jsme vlastně viděli, v tom roce 2015 to bylo zase, že vlastně od února pořádně nepršelo a bylo to až po tom období bouře, kdy se ten deficit trošku jakoby snížil, ale on byl pořád a vlastně to letošní sucho a ten rok nebyl zase až tak srážkově špatný, ale problém byl, že ten deficit v té půdě byl hodně, hodně velký. Nárůst četnosti a intenzitní výskytu extrémních povětrnostních jevů, to znamená vítr, bouřky, vlny velmi nízkých teplot a počet rostoucích takových těch malých tornád. Já si pamatuju, že když jsem byl malý, tak v Kobylí, kde jsem teda vyrůstal, tak tam máme vinohrad a prostě jednou tam prostě přišlo tornádo. Jo, takový to malý, mělo asi 5 metrů a když člověk k tomu přišel a stačil do toho klacek, tak ten klacek mu to vytrhl z ruky a letělo to dál. Jo, bylo to jako pro mě to byl jako obrovský zážitek, že něco takového, co viděl člověk ve filmech. A zase je to stepní oblast, kde se přehrál vzduch, stoupal extrémně rychle nahoru a vytvořilo to tady tento efekt. Prodlouží se délky a zvýší se četnost výskytu vln vysokých letních teplot, co jsme vlastně dneska zažívali a díky tomu horku ve městech, tak se o to lidi začnou zajímat, protože na vesnici to horko není ve městě, protože ty podmínky jsou tady extrémnější, tam je to někdy až od 3, 4, 5 stupňů Celsia, je ta teplota vyšší, protože se tady rozpálí všechny ty zadlážděné plochy a já na to mám takovou jako studii, co jsme dělali ve Váticích, jak to je. Pravděpodobná delší perioda ohrožení dřevin pozdními mrazíky, to je to, že právě na jaře, když ty rostliny budou rozkvetlé, tak bude prostě mrazík, který to spálí a tu rostlinu postupně bude poškozovat. A s tím, jak ty rostliny budou fyziologicky na tom jako hůř, že nebudou tak v dobré kondici, tak se zvýší nárůst fytopatologických problémů způsobovaných chorobami a škůdci. To znamená, houbové choroby se budou šířit, protože ty třeba mrazová deska. Máte strom, zasvítí na to v zimě sluníčko, ten strom má, dejme tomu, minus 20 stupňů Celsia a teď na to zasvítí sluníčko, který má plus 20 stupňů Celsia. Najednou se to ohřeje a ten strom praskne. Jo, a v tom místě prostě vzniká, tomu se říká mrazová deska nebo kýla a je to tak, že to dřevo se otevře, potom se zase zavře a ten strom se to snaží zarůst. Problém je v tom, že se do toho dostanou ty fytopatogeny, dostane se do toho houba a je to vstupní cesta pro tady tyto choroby a
další, prostě zvýší se rozsah řadnutí bez jednoznačně určitého škodlivého faktoru. Že těch faktorů už bude tolik, že ta rostlina to prostě nevydrží a my se budeme muset snažit o to sem dostávat co největší počet rostlin prostě ale v dobré kondici. Jo, takže a to se dá všechno řešit, jo. Myslím si, že tyto, já nechci strašit, jo. Toto je taková jako předpověď a myslím si, že ta naše příroda, uvidíme to na té oboře, jako je velmi, velmi jako plastická a krásně na to dokáže zareagovat. A když si vzpomenete v 90. letech, 80. 90. letech se mluvilo o emisích na našich horách, o kyselých deštích a to, dali se filtry a dneska, když tam přijdete, tak tam vlastně v těch 90. letech do roku 2000 téměř vymysleli naše lesy, vysazovalo se tam Picea pungens z USA nebo prostě ze Severní Ameriky, který to měl údajně líp jakoby přerůst, on tam taky dobře nerostl, protože tam je víc vlhko než prostě u nás, jo? To bylo jako zajímavé zjištění. A dneska ten náš domácí smrk stejně se na to aklimatizoval úplně nejlíp a dneska už ty výsadby už jsou zapojené a Picea pungens se někde krčí někde v rohu. Jako smrk pichlavý, ten šedý, co známe, tak prostě je to úplně o něčem jiném. Tak. Ale ten největší problém pravděpodobně bude s tím vývojem půd a že nevíme, jak to bude se vyvíjet dál. A máme tady další, máme takovou věc ve Valticích. Městská rada přišla s tím, že potřebují turisté, návštěvníci nemocnice v centru, potřebujeme další parkoviště. A nejlepší, kdyby tam bylo 68 míst a prostě zacpe to celé město, je to prostě špatný. A já jsem se je snažil přesvědčit, že ten záměr není úplně dobrý, tak jsem si koupil tu kameru, termokameru a šel jsem teda měřit a v těch velkých horkách jsem měřil. Takže tady je krásné Valtické náměstí, když se teplota vzduchu je 32,7 Celsia, kašna, kde je voda, je 25 stupňů Celsia, střecha má 37 Celsia. Jo, takže tady je pohled ten běžný, a tady je vidět teda ten pohled přes tu termokameru. Takže tady nahoře vidíte těch 37 stupňů Celsia, nebo i tady dole ta bude, nebo ta dlažba je rozpálená a ta kašna má těch 25. A je tam přesně vidět krásně detail, voda má 23 stupňů Celsia, tady to modré to je voda, a tady je takový jakoby pramínek vody, jakože stříká ta kašna. Tak tam má těch 23 stupňů taky a to v pozadí zatím má teda tu teplotu 37 stupňů. Tady máme kostel a vidíme teda kostel, ten kaluv, krásný, nádherný a zase na těch špičkách je vidět, že ta teplota má 39 stupňů Celsia a ten strom sám o sobě má 15 stupňů Celsia, protože dýchá tu vodu. A on vlastně ochlazuje a je pod tou teplotou. Takže to je docela zase zajímavá věc, že ta rostlina má úplně jinou teplotu. Když se podíváte na zem, je tam trávník, který je zavlažovaný, který každé ráno prostě město zavlažuje. Teplota je 24 stupňů Celsia a tady je zaparkované auto a tam to má zase 39 stupňů Celsia. No, takže to se přehřívá. Teď ten prostor, kde by mělo vzniknout to parkoviště, co ještě tam na křižovatce před jednotou, my tady máme kancelář, takže se mě to osobně dotýká a tady je teda klášter, kde jsem se narodil. A vypadá to tam tak, že ta zeď, která je tmavá, šedá, jenom díky té zdi, tam má 47 stupňů Celsia, jo? Jenom to, že to je tmavá barva a ten trávník má prostě teplotu kolem těch 24 stupňů Celsia. Potom jsem hledal opravdu ty největší extrémy a vstup do
toho obchodu, nebo prostě do toho bytového domu, tak má 67 stupňů, protože je to sklo, je to schované za tím a prostě kamera naměřila 67 stupňů prosklený prostor. Další rozdíl mezi dlažbou, která má 44 stupňů Celsia, a trávník tady ve stínu, jenom tím, že je to přistíněný, tak ta teplota má 29 stupňů. Takže jenom tím, že vytvoříme stín v místě, tak ochladíme výrazně to prostředí. Jo? Tady, když to vidíme zase v tom snímku té kamery, 44 stupňů a 29 stupňů potom. Tady je krásně vidět potom, kde jsou zaparkované auta a kdy to ta budova prostě stíní. Takže když se podíváme na to, tak vidíme, že tady nějaká ta nástěnka má 25 stupňů Celsia, zase je trochu přistíněná. A tady je auto, který má 40 stupňů Celsia. Když auto odjede, tak na tom místě, jako krásný, je to, že to bylo zastíněné, tak je ta teplota jako výrazně nižší. Jo. To jsou takové věci, co by člověk jako nečekal, až potom ta technika mu ukáže, co vlastně ten stín pro nás znamená. V tom jsem procházel, jak jsou teplý jednotlivý povrchy. Jako člověk si řekne, je to plus minus stejný. A ten rozdíl je poměrně zásadní. Dlažba, která má 4 cm a je v zasypaném prostě v zásypu, má kontakt s tou vodou, tak má 32 stupňů Celsia. Vedle toho tady ta dlažba, protože je tam beton pod tím, tak to zase dokáže akumulovat teplotu. A vedle je asfalt a ten asfalt má 48 stupňů Celsia a tady toto má nějak jako kolem 38 stupňů. Jo. Takže i rozdíl v povrchu, jestli použijete zámkovou dlažbu, která má pod sebou beton, a nebo jestli je tam ta normální dlažba 4x4 cm, která má kontakt s tou půdou lepší asfalt, tam je to díky té černé barvě, ten má 48 stupňů. Když se podíváme k nám do Bylinkové zahrady ve Valticích, kterou teda naše občanské sdružení spravuje, tak tady máme vytvořený jakový ten stín a tam je 23 stupňů Celsia a venku je těch 32. Jo? Takže opravdu ten strom a trávní v kombinaci je prostě výborný. My to zavlažujeme teda, to se přiznám, že je to zavlažené, ale má to smysl, že ten návštěvník tam jde. Musím říct, že letos jsme měli propad návštěvnosti v těch obdobích, kdy bylo těch 35 stupňů Celsia, vlastně o polovinu návštěvníků, což jako pro nás je problém, protože všechny peníze musíme vydělat, no, není to jako věc, takže tam prostě byl na nás přímo ekonomický dopad, že máme propad o 6 000 návštěvníků prostě za rok, což je o třetinu. A vevnitř teda je ta teplota těch 22 stupňů a na tom povrchu, na tom písku je 29. Tady zase jenom jako studie těch povrchů, zámková dlažba, asfalt a blat nebo štěrková cesta, tak tam má 26 stupňů. Tady toto zase, protože je to položené na písek, tak je to relativně v pořádku. Ale těch kolem 30 to má a ten asfalt má těch 39 stupňů Celsia. Hned to vrátím, prosím. Hned to vrátím. Jo, prostě není to jako nic super světoborného, ale jenom rozdíl, jestli je mlad a zámková dlažba je prostě, dejme tomu, 10-15 stupňů. Což je obrovská věc v tom městském prostředí, kdy prostě, když máme dneska vlastně všechno v vozovkách hezký a všechno je vydlážděné, tak to je to, co způsobuje to horko večer. Jo? Před 10 lety to horko nebylo, protože nebylo nic vydlážděné. Měli jsme ty dlaždice, které byly 3 cm a ty nemají takovou akumulační schopnost jak dnes. Jo? Takže to jsou jako paradoxy, co se člověk jako... Jo? Takže ve Valticích máme záměr, že budujeme parkoviště 68 míst, to je klasické
klasické zámkové dlažby a my se tam upečeme. Takže věřím to, že se přistoupí k nějakému dalšímu řešení, kdy se použijou zatravňovací dlaždice a bude to pro lidi lepší. A musím se přiznat, že jsem objel ty jako referenční plochy, které byly vysazeny právě tady z těchto zatravňovacích dlaždic. A bohužel jsem nenašel ani jednu jako funkční a kvalitní. Tady je třeba Žďár nad Sázavou, nebo toto jsou jako ukázky těch ploch, jak se ty parkoviště mohou zakládat, že se používají tady takovéto prvky, které jsou jako v vozovkách zatravňovací, ono už je to nějaká čtvrtá, pátá generace. Co je tam důležité, aby ta plocha té umělé hmoty byla co nejmenší. Jo? Aby tento prostor, nebo prostě, aby se to nezehřílo, neohřálo co nejvíc. Takže je to takovýmto způsobem zatravně. To se dá použít v místech, kde se používá parkování nárazově. Jo, tam to není a ještě by to mělo být zavlažované. Takže toto je náš sen, bohužel v České republice, pokud to nebude mít závlahu a ty auta prostě od 18 hodin do 7 do rána prostě na tom místě nebudou a večer se to zavlaží, tak prostě to nebude asi fungovat. Jo, takže ty přístupy, kdy je, toto je ten prostor, kde najede auto na kolama a uprostřed je ten trávník, tak možná může fungovat, ale zase v prostředí, kde je hodně vlhko, anebo to musí být zavlažováno. Takže to nejsou úplně dobrý zprávy. A toto je třeba Žďár nad Sázavou před zámkem, kde teda je to zrealizováno, je to běžně přístupný. V těch místech, kde je to přistínění, ten trávník plus minus funguje, ale v těch místech, které jsou asi nejvíc využívané a nejvíc zatěžované, tam bohužel teda ne. Takže potom jsou ještě způsoby, že se kombinují ty materiály přímo do toho, ale pořád se hledá cesta. Jako nikde jsem neviděl realizaci, že by to prostě fungovalo, pokud někdo ví a ze záznamu třeba to slyší, tuto věc a zná to, tak ať na mě prostě pošle odkaz, abych se rád na to podíval. A teď už se dostaneme k té oboře obelisk. Je to taková jako proměna, kdy se z té rekultivované krajiny mění zase zpátky v tu krajinu lužní a prostě dá se říct, že se to úplně rekonstruuje ta krajina, protože ta krajina má paměť. A ta paměť je ta, že ona ví, že jednou za rok mají být záplavy na jaře a prostě potom zase se ta voda ztratí a člověk se dívá, jako by nebyl, kdyby neměl zkušenosti s vegetací, která prostě signalizuje, že ta voda tam prostě na jaře je. Takže zadání bylo takové, kousek, tady je Podivín, tady je Lednice, tady je minaret a tady je cesta z Podivína vlastně do Lednice, tak toto území koupil soukromý majitel, pan František Fabičovic, který byl lesák, má svoji továrnu a prostě toto má jako svůj projekt, který je jednak určený jako obora k chovu jelenů. A druhá věc je, že tam normálně jako hospodaří a funguje, a ti jelení jsou opravdu jako velmi, velmi kvalitní. Když se podíváme, tady máme minaret, tady je zámek, tak ta plocha je vlastně tady zatím. Je to součástí lednicko-valtického areálu a je to plocha, která je vymezená plotem. To bylo teda jako hodně velký problém, protože zaplotit v české krajině kus území je hodně, hodně velké. Je to velmi citlivá věc. Nicméně tady se to podařilo a skončily takové ty navážení skládek a prostě tam se vyvezlo strašné množství odpadku, který se právě vozili do těch mrtvých ramen, které byly jakoby prohloubené. Takže byl tam velký odpor ochrany přírody, kdy prostě nevěřili, že ta krajina se nějakým způsobem vrátí zpátky a tak. My jsme zakládali ty jednotlivé třeba luční pole a tak se zakládali, dělali se na to diplomky a dělali se tam pokusy a nějakým způsobem se to monitorovalo, sledovalo. A ten
proces je velmi jakoby pozitivní. Ta krajina prostě po 10 letech se vrátila do té podoby, co byla předtím, a krásně to funguje. Jak jsme pracovali, našli jsme historické mapy katastru a co je důležité, byla tady die, která se takovýmto způsobem prkatila za zámkem, dneska je v tom korytě, a tady je vidět zbytky těch ramen. Jo, tady. A my jsme teda vzali historické podklady, nebyl to jeden podklad, bylo jich to víc, protože oni se vždycky v něčem lišili a jednou za těch 20-40 let tak tam došlo k nějakým změnám, ale my jsme se to snažili nějakým způsobem popsat. A získali jsme letecké snímky z Dobrušky z roku 1938 a to je ten spodní snímek a tady je vidět regulace die a tady je regulace Trkmanky, takže on je to vlastně sevřené a toto území funguje jako suchý poldr, to znamená, že když je záplavová vlna, tak se ta voda nalije do té obory a ty zvířata mají takové vyvýšené, tomu se říká suchý hrud, ono to má vyvýšené cesty a ty zvířata se dostanou nad tu hladinu vody. Já jsem si myslel, že je to nějaká jako věc, jako regulace die v tomto území, že je to jako novodobá věc a když se člověk podaří do historie, tak zjistí, že mezi Mikulovem a Hlohovcem, Valticemi je rozsáhlé vodní dílo, které začalo v roce 1418 a bylo dokončeno 1580 rybníkem Nesit. A prostě dřív tam byl prostě potok, byl přehrazený a vznikla něco, jak známe Třeboňskou pánev, tak byla ještě v Lednici a byla na Pardubicku. Jo? V té době to byl jako velký hit a produkovaly se ryby a želvy, říkali se tomu žaby v krunýřu a oni to měli jako postní jídlo. Jo, takže bylo to zase jako něco, co pomohlo nasytit obyvatelstvo. Tehdy ta krajina vypadala úplně jinak. Dneska máme nejvíc lesů od prostě 30-leté války, kdy vlastně bylo strašně obyvatelstvo a ty plochy lesů jako narostly, protože ty pole zarostly a ty vesnice prostě zmizely. Takže máme víc lesů než kdykoliv předtím. A co je teda jako zajímavé, tady máme Trkmanku, tady máme Dý a jakmile se ta krajina přestala napájet tou vodou, tak prostě uschla. A byla to reakce zase na to, že po roce 1945 byli odsunuti Němci a oni byli vždycky lesníci na tom území jako od Lednice k Soutoku. A vždycky, když šla ta záplavová vlna, tak milí lesníci vytáhli stavidla, natáhlo se ta voda do těch kanálů, co byla v těch lužních lesích, ty se zatopily, oni zase zavřeli stavidla, aby ta voda byla co nejvíc. A vlastně žádná záplavová vlna nebyla, protože se to rozlilo po krajině. Jo? A na tomto díle pracoval třeba v roce 1650-1670 Isidor Kanevale, který v té spodní části u Břeclavi vytvořil takovou ráz, která je popsána v prvním vojenském mapování jako kordon a je to vlastně protierozní opatření nebo protizáplavové opatření na Soutoku. Jo? Takže ten problém s tou vodou byl vždycky a vždycky se to nějakým způsobem řešilo. My jsme to udělali v těch 50. a pozdějších letech poměrně brutálně, protože bylo hodně vody a bylo potřeba vyřešit problém. Už jsme nemysleli, že zase přijdou ty období sucha. Takže my, když budeme teďka projektovat věci, tak to je o tom, že nebudeme jenom vodu meliorizovat, ale měli bychom tu vodu i dokázat zpátky vrátit do těch polí. A to si myslím, že je zase jako hodně důležité, protože česká krajina je teďka
A já to chápu, proč to tak bylo, protože bylo potřeba zvýšit produkci obilí, bylo nás víc a prostě ty plochy musely být efektivnější, takže prostě to je legitimní přístup k tomu. Stejně tak jako lesy v České republice byly po roce 1800 vychovávány lesnicky tím jako hospodářským způsobem a díky tomu jsme průmyslová země. Jo, a což je pro nás strašně důležité, protože naši předkové byli schopni vypěstovat to řezivo, byli schopni vypěstovat palivo pro ty parní stroje, pro ten průmysl, což je, jako to nedokázali žádný jiný státy. Jo, to prostě rakousko-uherský uherský lesnictví bylo vždycky na špičce, až to teďka narazilo na to sucho a prostě je s tím problém a ono se to nabaluje jedno na druhé. Jaký byl ten stav v roce 2003, kdy jsme došli do území, to hnědé jsou pole a zase díky tomu, že ta voda v té krajině nebyla, tak ta kukuřice, která se tam pěstovala, nikdy nedozrála, měla 70 cm, jo? Ale pokaždý se tam visela a výsledek byl prostě žalostný. A co jsme teda udělali, toto je ten pasport, tady je vidět ty mrtvé ramena, oni byly zazemněné, takže tam se o to nedalo starat, byly to takové propadliště a neobhospodařovali se, protože v té době, kdy se selo nebo když se oralo, tam byla voda, takže to nefungovalo, ale potom to velmi rychle vyschlo, jo? Protože to nebylo zavlažované průběžně, tak s tím byl problém. Takže první krok, co byl, tak bylo vypracovat tady takovýto vodní systém. Na tom pracoval pan Haláš a myslím si, že to udělal skvěle a funguje to tak, že jsou tady místa, kde se to zvíje napájí a ta voda se prostě zavlažuje, dostává do toho. Jo? V tom létě tam je trochu problém, že té vody tam neteče tolik, je to málo, ale tím, že se na jaře ta krajina prostě zahodní, tak to velmi dlouho vydrží. A ten výsledek má být takovýto, že na těch polích nebo na těch plochách, kde byly pole i v tom roce 1824, ze které je ten plán, ten katastrální a tady prostě jsou vyvýšená místa, která nebyly zaplavována a která byla věnována prostě polnímu hospodářství. Ten zbytek, ty světle zelené plochy, to jsou louky a ty zelené plochy, to byly lesy, nebo ty by se měly zalesnit. A zase to bude fungovat, že když se tam ta voda dostane, tak do toho území to prostě bude pumpovat tu vodu do toho vzduchu a bude to v pořádku. Takže tady jenom jako ukázky, jakým způsobem se pracovalo, ty hromady nebo ty mrtvá ramena se pročistily, udělali se z toho ty suchý hrudy pro tu zvěř, aby tam ona mohla komunikovat a voda prostě byla odpařována a vysadili se tady stromy, které tu vodu prostě budou odpařovat. Ano. Můžu se zeptat, to znamená, že jste na těch původních místech to vybagrovali a dali jste tam nějaký podloží? Ne, žádný podloží se tam nedávalo, aby naopak ta voda prostě jako fungovala, jako že to nastoupá zase. Po jaké době se tam ta voda jako hned začala? Ta voda tam je, jo, takže to je to krásné, jo, že ta příroda má tu paměť, jo, takže ta voda je tam nízko, jo, na jaře. Tady jenom taková věc, že tam jsme vyfotili třeba toho jeřába, co známe z těch ruských pohádek, tak prostě tady v určitým období prostě táhne a to bylo zase jako věc, která byla zajímavá. Tady je teda celková mapa z roku 2003, tady jsou vidět třeba ty plochy, takové ty jizvy v té krajině. Jo? To jsou ty nezavodnělá, ty mrtvé ramena, kde skoro nic nerostlo. A tady už je to opravené, nebo prostě to prohloubené a ta voda tam je. Takže tady třeba detail, tady je ta cesta do Podivína, most v Kladnici, tak tady je vidět taková jako lysina a tady už je to s tím zavodněním.
Ale zase se to dosadilo o ty stromy, aby ty remízy tam vznikly a fungovalo to. Jo. Takže poměrně masivní výsadba. Jsou to většinou duby, které jako zase hostí ty zvířata Natura 2000, tesařík velký a prostě další nebo obrovský. Takže to je zase jako klad pro přírodu. Tady je zase vidět jako území, které bylo, tady je jako rybník a tady je vytvořena prostě přirozená plocha, která je ponechána prostě tomu zaplavování, klesání té vody. Zase před a po. Takže je vidět, že tak do té krajiny se opravdu vrátily tady tyto vodní plochy a nejsou hospodářsky využívané, je to prostě vyloženě na vodu. Je to prostě stav. Jo, zase. A ta krajina získala jiný měřítko, jo, že těch polních kultur je tam víc, střídají se jednotlivé kultury a pro tu zvěř a pro tu přírodu to je výrazně, výrazně lepší. Jo, tady zase doplnily se tam třeba i cesty, cestní sítě, které tam dřív bývaly. A tady je ten okraj. Toto je to po těch vodohospodářských pracích a tady je to teda z pohledu z vrchu. Já hnedka dokončím a hnedka začnem diskuzi. Takže to je ten pohled, tady jsou někde nové mlýny nahoře, to tam je vidět a tady je teda to území, které bylo teda, ono je to 540 hektarů, které jsou zaplocené, ale na to ještě navazují plochy, které jsou za oborou a město Podivín teďka jsme zpracovali z operačního programu životní prostředí další projekt na obnovu větrolomů, které jsou právě v těch místech, kde ty byly. A tady je to jeden detail, tady třeba vidíte mlhu. Jo. Takže a je v srpnu, jo, což je poměrně brzo. Dneska vlastně, když tam jedete v těch 6-7 hodin ráno, tak je to celý, co je jako pod nohou a ta voda se tam prostě drží. Takže to je asi konec, děkuju za pozornost a teď by měla stát teda ta diskuze. Ano. Můžu? Ano. Vzpomíná, paní starosta mě zná, já vám tady dokážu, že to, co jste říkali, je pravda. Výborně. Jste zahradníci? Ano. Vy to poznáte, co to je za rostlina. To se zeptám svých studentů. Můžete si na to podívat? To nám prozraďte. Jedný se mě to vysemenilo na zahradě, to takhle vysoké. Podívejte se, jak to vypadá letos. Astra. To by člověk neřekl. Ale v Kovíně, kousíček, jo? Nezavlažovaný. Takže to, co jste říkali, je pravda. Já mám jiné zkušenosti s vodou. Prosím vás, základ je, aby vodohospodářské úřady měly lidi zdravé a odborně způsobilé. Tak. Mám zkušenost, že tam jsou lidi, kteří mají diagnózu BL. Víte, co to je? No, tuším. Ale prozraďte nám to, řekněte to vy. Mají vážnost. Aha. Můžu dokázat, mám dva šablony. A můžu vám říct, že mě vyprávějí to, že takový lidi na těch úřadech jsou. To je jako věc jakoby odbornosti a to my můžeme ovlivnit jenom tím, že prostě budeme lepší a budeme mít argumenty a dokážeme je přesvědčit. Ne, všichni jsme školení, existují etické kodexy, existuje zákonní práce, který říká, že vedoucí mají kontrolovat své podřízené. Ale existují lidé, kteří, můžu říct, dokázat vědecky, že když se přišlo na jednání, tak vedoucí měla potřebu kouřit a kouřila 15 metrů dál, aby nás neobtěžovala. A my jsme tam stáli a potom přišla a řekla, tak tady, když tady je voda, tak si jde udělali gól. Voda se odvede, kdo si může přichopit. Tak takový lidi máme v republice. Prostě není kvalifikace, není odpovědnost a není kontrola, že není dvakrát.
Víte, ono záleží opravdu jako na tom projektantovi, který musí být natolik způsobilej, že prostě dokáže prostě si poradit i tady s takovýmto člověkem. A já úplně chápu, co chcete říct, je to těžký, ale prostě není jiná cesta, než s tím pracovat. Nedělal bych si to tak. Nejedná se o žádný projekt, to jsou černoty, všecko. Všecko černota. A největší nepřítel, který v té krajině byl, která pamatuju do mládí, byla udata. Všecky si paní hráze, všecko rozhodla. Dokud tam byli sedáci, tak hasiči, tak si to hlídali a ty nádeže byly plný. Mohl bych dokázat fotkama, jak to tam vypadalo v roce 46, nebo ještě dřív. A jak to tam vypadá teď? Katastrofa. Takže jsem dělal internet, jak jste říkal o tom dronu, mám taky takové snímky, zmizela orenice. A totálně až na jeho podloží. To je největší problém. Skončilo to třeba 6 km od toho bývalého trestu měst. Já také jenom svoji poznámku. Tady zazněla jedna věta, která mě tak nějak pohladila na duši. Protože já jsem v roce 2000, na konci roku 2016-2017 se stala ropákem komína, protože jsme tady realizovali projekt obnovy zeleně na ulici Řezáčova, který byl připraven, komunikován s občany a byl připraven podle mého názoru odbornicemi, paní inženýrka architektka Kišová a tak dále. A ten zásah, protože se jednalo o evropský projekt, tak ten zásah byl docela zásadní, nebo já bych řekla skokový na té ulici. A oni ty dámy právě mě vysvětlovali, že díky tomu, že tam někdy v roce 70, když se stavěl, nebo 80, když se tam vytvořilo panelové sliště, tak tam v poměrně úzkém sponu vysázeli jehličnany, které byly a po těch 7 letech, 10 letech žádný prořez nebyl, prostě to tam rostlo. A tak nějak Rosy, co vysadil, tak to rostlo. A přišel rok 90 a ono to pořád rostlo, protože ta údržba veřejné zeleně, sice ji prováděli jakoby na těch úřadech byli ti odborníci, kteří měli odborně dohlédnout na údržbu veřejné zeleně, ale dělalo se to nějak. A ve chvíli, kdy uděláte takový projekt, tak najednou se zjistí, že hodně stromů není v dobré kondici. Ale oni ty sakury kvetly. A když se to uřezalo, tak potom se ukázalo na některých kmenech a v některých částech, že byly hodně už, já teď nerozumím, prostě to řeknu česky, prožrané byly, že to byl problém. A to, co vy říkáte, to je naprosto důležité a zásadní. Co já jsem si uvědomila v průběhu tady těch 4 let toho svého starostování, ať jsem na začátku vůbec netušila, že budu řešit nějaké problémy zeleně, protože já jsem si myslela, že vlastně nejsou pořádně. Ale opravdu to město potřebuje mít zeleň, potřebuje mít vegetaci, potřebuje mít stromy v dobré kondici. Tak, to je základ všeho. Tady se stalo, že teď, když se teď, když děláme pečlivě vlastně s každým projektem, teď děláme další 3 ulice, děláme tu pasportizaci a tak dále, tak i tak je to příroda. Takže se stalo najednou, že tady díky tlakovému větvení, já teď už nevím, co to byl za strom, opravdu nevím, byl to nějaký listnatý strom, velký, vzrostlý, a naštěstí pod ním nebylo žádné dítě ze psem, takže se to všechno zvládlo, ale to šlo mimořádně rychle. Podobně tlakové větvení na hřbitově, já jsem tomu nevěřila, lípa, kde jenom jedna její větev přelomila náhrobek kamen, ten mramorový. Takže to, co jste řekl, že ty stromy musí být v dobré kondici, já si myslím, že o to se musíme snažit všichni, protože a musíme to těm lidem vysvětlovat, protože oni samozřejmě mají ten přístup ani větvičku na zmar.
Mně by se to také líbilo, ale já jsem zjistila, že ta situace vypadá trochu jinak a nemůžu za každým chodit a nemůžu to každému vysvětlovat a je to velice složité, protože oni nejprve to jako chtějí, pak s tím souhlasí a potom všichni nadávají. No. Já myslím, že co tady zaznělo, je strašně důležité. To znamená, že když budeme držet tu vegetaci v určité kondici, a na to jsou teda školení odborníci, my na zahradnické fakultě vychováváme, a tady vidím minimálně 5 svých studentů, tak si myslím, že to jsou ti lidi, kteří vám jako komunálním politikům dokáží vysvětlit, proč a jak byste s tou vegetací měli pracovat. A myslím si, že pokud bude ta vegetace v dobrém stavu v tom městě, tak nebude problém s takovými vysokými teplotami, tak bude ten malý cyklus, bude ta rosa. Ještě k tomu květení. Strom kvete, když je mu nejhůř, protože je na konci života a on má snahu se rozmnožit. Takže čím je na tom hůř, když jsou prostě určitý semenné roky, třeba Tilia cordata, lípa srčita, teďka má obrovský problém, nikdy takový problém neměl díky tomu horku a příští rok to bude kvést ještě víc. Protože to zaznamenalo ten loňský rok a oni se tím vysílí a bude to ještě horší. Takže my dneska už lípu malolistou nevysazujeme až na stromy republiky. Ty se všechny vysazují takto, ale vysazujeme týly a platyfilos lípu velkolistou, která tady tyto problémy takový nemá. Jo? A prostě to je před, já nevím, 20 lety byl problém s jedlí, který byl takový, že na konci na špičkách měli takový jako hnízdovitý útvary, nikdo nevěděl, co to je, nikdo nevěděl, co s tím, po 10 letech to vymizelo, je to zase v pořádku a prostě ty stromy mají určitý cykly. Víte, že jednou za 5-10 let kvetou borovice, všude všechny auta jsou žlutý a je velký problém a noviny a televizní pořady nevykládají nic o tom, že padá písek ze Sahary nebo prostě, že je to prostě tady tento pil. Jo. Takže musím říct, že věřte odborníkům, je prostě maximálně zodpovědně k tomu vychovávám. A když oni budou moct dělat svoji práci a budou moct prostě ty stromy v určitým stavu prostě říct tak a teďka už to musíme pokácet a musíme tam vysadit nový, což je vždycky důležitý, tak je to správně. A to, že ten strom má to tlakový větvení, to znamená, že ty větve nasedají v ostrém úhlu na sebe, tak prostě když teďka budou ty větší poryvy větru, tak prostě velmi hrozí, že se prostě budou rozlamovat. Takže takovýto strom zase máme na to na zahradnické fakultě nebo na lesnické fakultě, máme takový meziobor, který se jmenuje arborista a ti lidi za posledních 5 let asi jsou vychováváni vyloženě jako specialisti na ošetření stromů a diagnostiku, co to má. Normální zahradní architekt to umí taky, ale tady toto jsou ještě dál specializovanější odborníci. Já mám teď otázku trošku jako širšího kontextu. Mě by hrozně zajímalo, jestli si vy osobně myslíte, že tenhle ten princip by se dal aplikovat celoplošně na celou republiku. Ne, nedá se to udělat a ten důvod je ten, že tady byla opravdu jižní krajina, která to měla v té paměti. Jo? Ale ten krajinářský architekt je kreativní člověk. A vy, když mu tady tuto práci zadáte, tak on je schopný vymyslet, jak to udělat, aby tu vodu zadržel trošku jiným způsobem. A to můžou být ty raingard, dešťové zahrady, těch způsobů je hodně. A myslím si, že jsme na to připraveni a umíme to, musí být ta poptávka prostě z veřejnosti a musí být na to připraveny určitým způsobem rozpočty. Měl by na to vzniknout operační program životního prostředí, který, když to tak řeknu, dneska je téměř nepoužitelný a prostě my, když projektujeme něco v krajině, tak prostě se do těch rozpočtů nedokážeme dostat a je to špatně nastavený od začátku a dřív se podávalo 200 projektů v Jihomoravském kraji, teď je 30. Jo? A jsou to opravdu věci, kdy je nám úzko a kdy se to snažíme řešit a nikdo nás neposlouchá, protože ten městský prostor není v tom operačním programu pro
jakoby na to hlavní. Je to vlastně biodiverzita v krajině. Problém je, že ani v té krajině ty věci po těch suchách nedopadly dobře, protože ta technologie nezodpovídá tomu, co tam máme dělat. Jo? Prostě to by se mělo změnit. A to je jiná věc, do toho bych nechtěl teďka otvírat další věc. Ano? Můžu mě jenom to takhle navedlo trošičku, jsem čekala, jestli se na to mohu zeptat na to stejný, co já, ale bylo to trošku jiný, jenom je to navedlo, teda, když to není aplikovatelné v celém měřítku, ale chytrý krajinář to udělal. Tak jakým způsobem bychom to mohli dělat třeba v Komíně nebo v Brně? Mm-hmm. Tam, kde prostě, když je tam řeka nebo řeka potok, my tady máme nějaký zatrubněný potok, to je jedna věc, ale i kdyby ten potok se odtrubnit nedal, protože nevím, jak to moc bude složitý, vede to pod dopravním břížem, mm-hmm. třeba částečně je to tam mezi zahrádkama, nevím, jak moc je to soukromí, to možná by byl problém, ale jde třeba využít jako dešťovka, nebo můžou lidi na svých zahrádkách u chatiček, co mají tady, je tady spousta zahrádkářských kolonií, je tady spousta rodinných domů, které prostě mají střechy, mají rýny a jde využít třeba i tahle voda, tak aby si něco malého podobného mohli udělat lidi na zahrádce. Ono to opravdu začíná u toho svodu té rýny. Jo? To je to bohatství, které tady máme, které na nás padá. A teďka jde o to, jestli to teda uděláme tak, že tam budeme mít ten bael, do kterého to budeme jímat, nebo budeme mít tu nádrž, která prostě naprší stejně jako na jaře a potom, když je nejvíc potřeba, tak prostě není ta voda. Jo? Ale i to období, který jako se dá pře... A vlastně dneska ve stavebním zákoně je, že tu vodu musíte zpracovat na svém území, že byste to neměli posílat dál. Takže jak by se to dalo řešit, tak prostě já mám rýnu svedenou a mám tam takový prohlubeň a ono mi to tam všechno vsákne. Jo? Takže ale zase to je použitelné na písčitých půdách, na jílových je to prostě problém. Takže jde o to, jako ta dešťová zahrada funguje takovým způsobem, že je prohlubeň, která je, dejme tomu, 20-30 cm hluboká, u větších objektů je hlubší a tam v tom místě, když naprší voda, tak se chvilku drží a postupně vsakuje. Jo? U nás to není tak, jako že vám naprší, já nevím, 2000 litrů vody, ale prostě je to, takže i když tady toto zpracujete a zasákne to tady, tak to bude super. Pro ty větší katastry bych navrhl to, aby se postupovalo systematicky. Pozvali byste toho krajináře, pozvali byste hydrologa a prostě vodohospodáře a ti by měli vytvořit tým a měli by říct tak, tady jako máme potok, můžeme ho otevřít, nemůžeme, nachystejme pro to nějaký záměr, bude to stát tolik a tolik. Můžeme tady chytat vodu u školy, můžeme to použít pro děti, pro výuku a prostě pro vzdělávání. A potom ve městě to budeme dělat tak a tak a vznikne takový pasport, opatření a ten vám řekne, co máte dělat, co má jaký priority, co je jednoduchý a co je složitý. On to bude, já to možná říkám jednoduše, bude to prostě rozsáhlejší materiál a z toho se zjistí, co by se tady mělo udělat. A toto si myslím je základní věc, aby jsme postupovali systematicky, aby to mělo nějaké rozmyšlení, mělo to návaznost na kanalizaci, mělo by to návaznost na vegetační prvky a když budete obnovovat určitou plochu, tak už by se mělo počítat tady s tímto. Jo? A toto krásně začne fungovat. Jo? A nejsou to věci, které jsou nemožné. Jo? Myslím si, že je to možné, Jakube? Já bych jenom k tomu chtěl říct, že aspoň podle mýho názoru, ta cesta v tom urbánním prostředí vede jako dvěma směrama. V podstatě jeden ten směr je zadržování vody, získání zdroje a jeho udržení v nějaké kvalitě, protože samozřejmě i ta voda podléhá nějak degradaci s horkem a tak, takže to je jedna jakoby z výzev, kterou je potřeba řešit, jak tu vodu třeba skladovat. A druhá cesta, která vede proti tomu, je, jak maximálně snižovat naši spotřebu. Vlastně na údržbu například těch veřejných prostor a tak. Co vidím jako velký problém určitě v Čechách, je to, že se v podstatě nikdo nezabývá vlastně náročností vegetačních prvků na vodu. Že jasně, stromy jsou potřeba, tak tam by se ta voda asi teda měla dostat, abychom je udrželi v kondici, ve které je potřeba. Na druhou stranu proti tomu máme hektary, desítky hektarů, stovky hektarů travnatých ploch, které jsou v podstatě, které byly založeny z nějakých univerzálních směsí, nejsou nějak bohaté. V
podstatě většina z nich je na vodu spíš náročná a myslím si, že těch ploch máme zbytečně moc. I třeba těch pobytových, které jsou intenzivně zavlažované. A chybí tam ta diverzita v těch vegetačních prvcích, tak, abychom vlastně soustředili ty zdroje vody tam, kam je potřeba. Tady podle mě v Čechách úplně chybí logické jakoby rozložení a vůbec představa o tom, kolik na co tu vodu potřebujeme a zároveň je prioritizovat, protože prostě zalívat nějaký, já nevím, trávník, nestandard, který neplní v parku žádnou funkci, jenom protože někdo tlačí na to, aby se posekal, je zbytečná věc. A to se děje. Můžu se zeptat na nějaký konkrétní druhy, ať jakoby tady padnou nějaký konkrétní typy, to znamená, že třeba taky ty jednoděložní trávy prostě jsou náročnější. Třeba jsem si všimla, bylo teďka ta extrémní sucho, tak prostě před barakem úplně zežloutla tráva, úplně to zmizlo na půdu a jediné, co tam zůstalo, byl jitrocel, řebříček a jetel, já jsem na to dělal takovou velikou souhrnou tabulku, kdy jsem v podstatě na základě analýzy vlastně veškerých biotopů v republice zjišťoval, v jakých podmínkách se jednotlivé druhy vyskytují, co všechno snesou a jestli jsou použitelné například pro krajinné trávníky nebo pro právě ty estetické. A já si nepamatuju si to, je toho spousta, ale navíc tady moc nežiju, takže je to pro mě těžký si to vybavovat. Ale v podstatě existuje spousta tráv z těch xerofitních společenstev, co máte i tady kolem na hádech a tak, kdy jde o ty kostřavy. Jsou to trávníky, co nejsou pochozí, nejsou tak hezké. Když půjdete do obchodu a koupíte si směs, jak se tím směsím říká? Vlastně parková. Parková směs. Hřišťová. A fotbalový hřiště a tak tohle nejsou trávníky, ve kterých je perspektiva. Perspektiva je v tom, ano, mít je, ale jenom v takovém množství na takových místech, kde jsou zapotřebí. No a takže prakticky, já potřebuju něco, jako co by šlo prakticky, takže třeba kdybych si chtěla takový trávník udělat před barákem, tak je třeba dobrý se jít projít třeba někde k lesu a tam si tak jako pozbírat ty semínka. No, dá se nakoupit vyloženě jako jednotlivý druhy těch tráv a dej semínka, nebo existují, já tuším, že to dělá Agrostis nebo někdo ano, takový. Tady Marie Straková, kousek odsu, má prostě vyzkoušený směsi, které jsou takové, že jsou opravdu teda trávníky a potom jsou to ty květnatý louky a ona tam má suchá meska nebo suchá stránka a takto, takže přesně tam už tím názvem už se to dá jako odvodit. Přesně tak. Takže to jakoby vnímáme jako ty dvě protichudní věci, které u nás z nějakého důvodu už teda vznikla iniciativa k tomu zadržovat tu vodu, asi protože se na to slejzají dotační peníze, typuju, nevím, ale ta cesta vlastně té úspory tady není. Víře Krta, prosím pěkně, já tady bydlím 630 let. Musel jsem postavit domek, na půjčku samozřejmě, podle typového projektu. Středu od vodu domu, teda střechy rovné, je střed domu. Čili ta voda se nemůže dostat nikam jinam teda než pod dům nebo před dům nějakou kanalizací. Je nás 15 v řadě a 3 máme svoji do zahrady. Protože jsme si tu střechu nenechali středem odvádět vodu, ale pouštíme si to do zahrady. A je to přes nádrž nějakou. Takže tenkrát nebyl beton, nebyl cementní problémy. Já jsem to už udělal, že dal jsi si na 8 kubíků vody, s přepadem do kanalizace a mě těch 8 kubíků nestačí. Ne, ten problém je, že ta voda je na jaře, potom dlouho nic a zase na podzim. Třeba odtála nebo ze střechy, dneska není sníh, jak jste to říkal. Čili, že tady je problém dostat tu vodu někam za pozemí, kde by se ta nádrž třeba dala umístit. A dneska jsou tlaky, dotace a něco všechno, ale ty podmínky tady, v tomto sídlišti, nebo bych to představit. U té školy třeba tam na několika místech se to dalo z těch střech, ale cedový střechy byly vynikající, co se svedlo někam, že?
teďka u toho mě ještě napadlo, nebylo by možné třeba kolem chodníku, já jsem viděla nějaké takové ty projekty z Osla nebo z Kodaně, nebo já nevím, v kterých městech se to přesně realizovalo, ale kdyby se třeba plánovaly nové opravy chodníků, protože to se prostě před 10-15 roků musí nějakým způsobem asi vyměnit, tak zaprvé by to měly nějaký svody na kraj a tam by se dali dělat třeba takový jako rain garden, co má, jak se tak nazvat, jestli to tak jako lze nazvat. Je to, takto. Berme to tak, že my jsme dlouho kulturní země. My jsme kulturní země z 19. století a my tady máme všechny ty divadla a prostě tyto věci. A máme nějakou urbánní síť, jo? Kdežto v tom Oslu a v Kodani a tak, tam v 19. století nic neměli. A oni teďka dělají znovu ty síně, protože v tom 19. století je nepostavili. Jo? A to je jako, že oni to teďka dělají moderně a s velkou pompou. A my tady máme jako krásné města, které jsou připravené jako na středověk, ale nejsou připravené na dnešní dobu. Jo? A tehdy byla prostě malá doba ledová, takže voda musela co nejrychleji odtýct. Ten ve městě bylo spíš jako horko, když tam byl strom, tak to byl spíš problém. Takže my tady máme nějakou zástavbu, která je určená na jinou dobu. A řeknu tak, v těch nových prostorech bychom to měli budovat takto. Máte Budapešť, která je krásně klasicistní, vznikala já nevím, 1890, to jsou tam ty dlouhý prostě ulice, kde můžou být ty velký platany a může to fungovat, když to u nás na to nejsme jakoby stavění. Jo? A teďka jak ty stromy do toho města jako dostat, takže budeme bourat, jo, anebo prostě se budeme snažit. Oni existují i způsoby, třeba v Stuttgartu mají uliční stromořadí a větrolamy tak, aby profukovalo město. Jo. Že to není úplně jako první level, vysadíme strom a toho. Ale je to promyšlený koncept, který vlastně navádí ten vítr tak, aby v tom určitém období, když je horko, tak ten teplej vzduch dostával prostě z toho města. Ty příklady jsou, ale prostě zase se to musí nějakým způsobem plánovat a my, když nejsme schopni udělat magistrátní metropolitní plán, tak prostě je to těžký, jo, a toto jsou detaily, které se prosazují jako strašně těžko, ale musíme o tom vědět a musíme se snažit a ty naše politiky prostě jim teda říkat jako pozor, není to tak jednoduchý, jak si myslíme, ale my to umíme a umíme to do toho dostat, protože sledujeme, co se kde děje. Jo? A to si myslím, že je důležité. Já se ještě zeptám, kolegyně Bobriková se chtěla něco zeptat úplně první. Ano, je to méně údržbové, myslím si, že tady vlastně neproudí ta voda, která by sem donesla ten prach a to bahno, jo. Takže přes ty česla jde relativně čistá voda a není problém s tím zazemňováním, tady to zazemění prostě probíhalo jako stovky let, jo. Takže je to odbagrované a prostě to. Tam bývá spíš problém ten, že ta voda nastoupne a zase odteče a má v sobě soli. Takže tyto místa se prostě zasolujou a potom vzniká, jako unisituje nějaký slanisko, takže v tom může být ten problém, že se tam soustředují soli, ale když je ten systém propojený a ta voda tam plus minus pořád teče, tak to prostě odvádí. To, takže nepředpokládám, že by tady, já nevím, dalších 50 let byl nějaký jako úplně super zásah, který to bude toto do 100 let ano, ale myslím si, že to je zase o tom managementu, že se to takto udělá. Já ještě dám teda slovo kolegyni. Já jenom krátce, já se vrátím zase k tomu problému ve městě. Ano. A mě by zajímal váš názor jako odborníka, třeba konkrétně na Brno, jestli by tady šlo vlastně použít to řešení, jak se používají v jiných evropských městech, jako výsadba na těch střechách těch budov,
anebo kolem vlastně podél těch budov a tak dále. Mm-hmm. Myslíte si, že to je to, co tady můžeme uplatnit? Takže otázka, jestli můžeme používat v městě Brně více vegetační střechy a vegetační fasády. V České republice myslím, že není problém s těma střechama. Problém je, jestli jsou nadimenzovaný na to, aby se tam dali tyto úpravy dát, ale myslím si, že dneska už ten developer sám o sobě chce, aby ta střecha byla zelená, aby to prostě byla nějaká funkční. Je to zase pro něj plocha, řeknu zadarmo, která je využitelná pro obyvatele toho domu. Takže to si myslím, že jako půjde dopředu. A další věc jsou ty vegetační stěny, vegetační fasády. Já jsem zase projel svět kvůli tomu, abych to viděl. A oni existují v Bratislavě, existují ve Vídni, jsou pokusy, že se to dělá. Je to ve fázi jako zkoušení a nejlepší to funguje pánovi, který se jmenuje Patrick Blanc, který to vlastně vymyslel, a ty jsou v Paříži. A je to tam tak, že z těch novostaveb, které jsou k tomu přizpůsobeny, prostě teče pořád voda. Jo? A ta voda vlastně zavlažuje tu stěnu a ty jsou v pořádku. Ty ostatní, který nedělal on, tak jsou hodně, hodně jako složitý. A je to zase, je to poměrně náročný. Možná v těch teplejších krajích to přežije z toho důvodu, že tam nemrzne. U nás máme problém, že prostě mrzne a ještě jsme neobjevili rostliny, které by to jako dobře snášely. Ale říkám dopředu, že to je jako cesta, kterou se musí prošlapávat třeba Likos v tady ve Slavkově má ten typ fasády, ta Marie Straková s ním na tom pracovala, je to nějaká sendvičová stavba nebo fasáda, která umožňuje, aby tam rostla tráva a ono to bude určitou dobu fungovat a bude to nějak běžet, ale prostě musíme ještě tu cestu najít. Jenom taková drobná otázka k tomu ještě. Mě by se mělo, my tady máme spoustu takových těch, dejme tomu, panelových, betonových ploch těch stavbách. Existuje vůbec nějaká informace, jestli na těchto plochách něco funguje? Mm-hmm. Já to, protože to nahrávám, já to zopakuju, aby to bylo pořádně slyšet. Jestli je možné na panelových stavbách použít tady tu vegetační, řeknu, clonu, nebo to nějak odslonit. Myslím si, že co by se mohlo zkusit, tak je prostě systém popínavých rostlin. Jo, pro naše podmínky je to jistější věc a může to fungovat. Když si vzpomenete na vilu Tugendhat jako památka UNESCO, tak té spodní části má prostě na fasádě natažené polygonum, desno, falopia auberti se to jmenuje latinsky, které dokáže dorůst bez problému, tam je to, já nevím, 3-4 metry, ono dokáže dorůst určitě, já nevím, 5, 8, možná 10 metrů. A co má zajímavou věc, tak ona dokáže sát vodu ze základu. Jo? Dřív, když se podíváte na fotografii zámku, zámecké budovy z počátku století, tak to vždycky bylo tak, že bylo spodní patro pokryté popínavkou, aby to sálo tu vodu z těch základů. Jo? A myslím si, že zase to můžeme podobným způsobem používat. Určitě to bude efektivnější, životaschopnější než zatím, dejme tomu, do 20 let ty živý fasády v našich klimatických podmínkách. Když je minus 42 stupňů, tak nepřežije žádná ta fasáda, jo? Nebo prostě ty domácí traviny tady, jak na těch hádech a podobně. Jo? Takže ty popínavky jsou mnohem jakoby životaschopnější a dejme tomu do 10 metrů si myslím, že je možný bez nějakých zásadních problémů tu fasádu o zelení. Jo, takže místní úřad není problém popnout. Můžu to mít takovou do otázku, co třeba Břečťan. On už potom dokáže vytvořit docela mohutný kmen a moji rodiče třeba před domem mají porostlý celý sloup, který dole vytvořil jako takový falešný kmen, ano, zarostlý zeleným a pak to vytvořilo jako falešnou korunu a naši vždycky dělají takový kvíz, že nechávají navštěvám hádám, ty si poznají, co to je za strom. Že to nikdo neuhádl, že to je Břečťan, po sloup porostlý Břečťanem vlastně.
ale to je u sloupu, že tam nás to nějak netrápí, jako podivu to ani nikdy neohrozilo, to napětí, že by mohlo, ale chtěla jsem se zeptat, kdyby to bylo u domu, nemohlo by to třeba rozrušit ty základy, nejsou některé třeba nebezpečný? Profesor Girsa, což je náš přední specialista na obnovování hradů, hledá vždycky Břečťan a pod Břečťanem se dívá, jaká tam byla původně omítka. Takže odpověď je na to ta, že pokud je tam Břečťan, tak vlastně kryje před povětrnostními vlivy a může to fungovat. Ale to je na těch hradech. Jo? Když je to na dnešních domech, které jsou zateplené polystyrénem, tak je to vlastně zeď, nějaký lepidlo, potom jsou takové jako ostny a ty drží ten polystyrén na to. Podle toho, jak to firma udělala, tak to drží. Někdy se to odklepí tak a někdy, když tam dáte tu popínavku, existují typy popínavek, že mají takzvané přičepivý kořínky a ty se přičepnou a jsou jako v pořádku. A tam hrozí, že se to odlepí s tou vrstvou té fasády. Jo? Ale dá se to řešit tím, že se tam prostě natáhnou ty lanka a má to podobný efekt a hlavně to chladí. Jo? V dnešní době není problém vytopit, je problém ochladit. Jo? Takže to si myslím, že je velmi dobře použitelný a když dojedete do Lednice, tak naše nejstarší budova naší univerzity 1895, založená až 1900, byla postavená, tak je přesně přizpůsobena k tomu, aby se potom popínaly ty rostliny. Takže ta fasáda je hrubá, není tam vápená omítka, aby to ty rostlinky nepálilo a je to přizpůsobený, aby tam byl ten přísadní. Takže není to teda, vy jste to samo nabízí, není to řešení pro ta centra, kde prostě ty stromy nemají místo, tak. To se... Je to jedno z možných řešení, jo, takže no zase se k tomu musí přistupovat jako od případu k případu, ale těch věcí je to možné řešit. Jo, takže. Třeba, já si myslím, že komíny nebo taky, že Větín nebo ty okrajové části Medlánky, tady ještě nějaké šance jsou, potom kraj popravit, ale v tom centru je asi to ty zelené střechy jediné řešení. Já bych to až tak jako nebral, prostě to město bude vždycky mít zase jiný klady. A prostě když tam bude 5 dní jako vyšší teplota, nebo 10 dní, tak jako přes 30 stupňů, tak já vím, že je to špatně, nebo jako, že se v tom špatně spí a tak, ale my bychom měli teda spravovat ty věci, co jdou a jako rvát se do úplného centra města, který je, když budeme mít to okolí jako relativně chladný a bude funkční a budou tady ty stromy, tak i to město, i ten střed bude prostě ochlazený. Takže toto si myslím, že je možnost. Ještě v čem já vidím velký potenciál, tak to jsem taky viděla v zahraničí, tak byly tramvajové pásy, které byly osetý směsí rozchodníků. Takže vlastně podobně, jako se dělají ty extenzivní střešní zahrady, které mají úplně nízkou tu vrstvu substrátu, tak podobně byly vlastně ozelenění ty pásy, že nepotřebuje to závlahu a vydrží to mnohem víc, než si mě potom vydrží. Ale u nás už se to zkoumá v Praze, a Praze je první příklad na Ládu, ale je to zatím jenom malá zložka. Ale ono je to o tom, že prostě musíme zkoušet, jo. Vlastně za 5 let to bude zase trošku jinak a na to se musí nějakým způsobem reagovat. A to jsou první kroky a jestli tam máte 49 stupňů nebo 20, je rozdíl, jo. A každá plocha v tom městě, která se dá takto využít, je prostě super, jo. A on to váže uhlík a já něco všecko dalšího, takže to, on možná ještě větší problém je, co se děje na Antarktidě nebo v těch oblastech, kde je takzvaný permafrost, kde vlastně vždycky bylo zima, teďka tam bylo 30 stupňů, jo, ve Finsku. A to jsou prostě ty problémy toho globálního teplení a my nevíme, jestli se změní golský proud nebo to, ale to nemůžeme ovlivnit. Ale můžeme ovlivnit to, že Evropa je nejzalesněnější světadíl. No, prostě a my, a to je kulturní, to jsme vytvořili my jako lidi, takže si myslím, že to můžeme držet jako v kondici, když ty rostliny, lesy budou v kondici, tak to bude všecko perfektní. Teďka je problém v tom, že uschly teda ty lesy díky tomu
ten Broukovi, jak se jmenuje, omlouvám se, kůrovci, už je toho na mě dneska moc, tak prostě je problém, že tam je ohrožena nejvíc ta vrstvička té půdy. My když to vykácíme všecko, to dřevo odvezeme, tak je problém. Jo? Ta voda se tam nezadrží, nebude to, bude to vypadat jako na těch horách, který vždycky jímali tu vodu. Tak vždycky tam napršelo, ono to pomalinku stíkalo, teď naprší a všechno odteče. To je ten největší problém, co dneska asi řešíme. Co nejrychleji ty kůlovcový kalamity prostě zalesnit a prostě tu půdu stabilizovat, aby se tam udržel. Když to spláchne, tak jako budeme mít 2 metry půdy v údolí a nahoře nebude nic. To je ten problém. Jo, a to si myslím, že lesy by měly řešit tak, že to dřevo, které je dneska, ne že by bylo bez hodnoty, ale ta hodnota jeho je mnohem lepší, když bude na těch horách a bude to tam ležet a bude to držet tu vodu tam. Tam byl ještě dotaz? Já jsem téměř z kraje Vysočiny, jo, a tam je teda velká kůlovcová kalamita a průběžně se tam kácí lesy, protože vlastníci ty lesy prodávají, jo, a je tam strašný problém s tím, jak vždycky u nás hodně pršelo, tak ty prakticky vůbec neprší. A potom, když vysazuje ty lesy, jo, tak vám strašně moc těch sazenic uhýlí, právě protože je to sucho. Jak tady v tom případě tu vodu dostat vlastně do toho prostředí, aby se ty lesy znovu mohly obnovit a aby prostě ta voda se tam jako přitáhla? Ano. Otázka teda, jak dostat vodu, já to zase říkám mikrofonu, jak dostat vodu do těch lesů, kde dneska je vlastně sucho a ty sazeničky nemůžou růst. Myslím si, že jediná možnost je, že se tam nebude sadit jenom ten smrk, ale budou tam smíšené lesy, které jsou v těch našich podmínkách, dejme tomu do 600-700 metrů nad mořem, jsou přirozený a vlastně díky tomu předchozímu období, kde bývalo hodně vody, tak ten smrk mohl jít do těch nižších poloh. Jo? Takže dneska ten smrk se vrátí zase zpátky do poloh, které jsou pro něj přirozený a v těch nižších polohách bude buk a další rostliny. My tomu říkáme přípravné rostliny nebo pionýrské rostliny. Hol, tam bude určitou dobu bříza a spol. Nějakým způsobem to tu plochu stabilizuje a potom se tam dostanou ty cílové rostliny. Ale není to tak jednoduché, jak prostě říkal. Já jsem jel třeba na prales Bombín a tam jsou z roku 1700, něco po roku 1700, mezi 1700 a 1800, jsou tam přesně popsané porosty, které tam byly. A ty smrky tam byly taky jako v roce, to bylo, nevím přesně to procento, ale bylo poměrně hodně vysoký těch smrků. Jo? Dneska už je to tam zase spíš ten buk jedle a spol, ale ten porost, ta příroda se vyvíjí. Já když se podívám na toto, tak toto funguje za 10 let. Jo? Takže prostě 10 let, bohužel, budeme muset počkat na to a ty lesy se jako spraví, abych se to vůbec jako nebál, pokud neumožníme vodě, aby splavila půdu a ta půda tam zůstane, tak si myslím, že to bude za 10 let tam budou prostě mlaziny, které budou dvoumetrový a prostě a vyhráli jsme. Jo? Je teďka, moje manželka pochází od Vítkova, Melč, tam prostě jsme chodili v porostech lesů, které už dneska neexistují. Ale ten smrk tam nikdy původní nebyl. Takže je to o tom, že se musí ta dřevinná skladba upravit, musí se kvůli tomu upravit legislativa, protože ona to úplně neumožňuje a musí se to dát do pořádku, ale to je prostě přirozená věc. Jako člověk udělá chybu a musí umět napravit. Jo, takže kyselý deště a teďka už tam máme porosty, já už se nebál. Ano? Jo, já bych to jenom ještě doplnil, že asi bych i cestu viděl ve způsobu těžby, kdy vlastně nedochází k úplným holosečím na velkých prostorech, ale ponechává se právě ještě to vrchní patro, který přistínuje pro obnovu toho lesa. Že to je taky cesta v podstatě udržovat ten klimax jeho nějaký, nebo pokusit se přiblížit, co se týče těžby tomu přirozenému, té přirozené obnově
lesa, toho té cílové fáze. Já bych chtěl ještě poděkovat tady za tady tu říční krajinu, protože já jsem se zase naopak s diplomkou dostal do oblasti právě, které říční krajina nejsou a v podstatě tu paměť nemají. A v podstatě tam si musíme hledat příležitosti. Našel jsem třeba náhorní plošiny, které byly využívány jako pole a dali se tam najít terénní deprese, kde se pravděpodobně ty pole nejsou moc propustné, takže ta voda stéká tam. Takže tam je vlastně fajn pravděpodobně vychytat tyhle kolektory a využít je právě na tu akumulaci vody. A zároveň ale problém s tím je, že zase třeba ta zemědělská výroba nám tu vodu i kontaminuje. Poměrně výrazně, hlavně se to teda projevuje pak v nivách řek, v tom povodí, kdy vlastně nám na nějaké ty původní ekosystémy tlačí invazní druhy vázaný na dusík a tak. A zároveň nám to může i znečišťovat třeba zdroje spodních vod, když se ta voda vsakuje. Takže jakoby to je třeba v té krajině pro mě velký problém, že lidi nehospodaří tak, aby tu vodu uchovali v rozumném stavu. Že, ta zemědělská výroba by měla být víc extenzivní. Ve Španělsku se třeba používá systém, který se nazývá Dehesa. Je to v podstatě agrosilvopastorální systém, kdy na té ploše figurují stromy, louky. Je to jakoby diverzifikovaný druh výroby, kdy například se pěstuje třeba korkový duby nebo ovoce, pod tím je louka, která se užívá jako pastvina, takže z toho jde jako produkt. Prostě nějaký ten dobytek a produkty z dobytka, vážou se na to včely, takže se z toho produkuje i med a tak, a nejsou do toho ty umělý vstupy, například hnojevama a tak. Takže já si pamatuju z fotek z 50. let, když začali rozorávat meze od mé pratety. Vážení přátelé, já bych si dovolila, jestli pan Jiří to vlastně. Blíží se 8. hodina, tak já bych dala prostor posledním otázkám, protože pan inženýr se také vrací domů a prostě bude těch 8 hodin, máme ještě 2 hodiny. Takže pokud souhlasíte, tak prosím poslední dotazy. Já mám trošku navážu, protože mě právě zajímá tato část. Konkrétní případ, odebírám výrobky od jedné biofarmy. Letos měly extrémní sucho a nemají nasušený seno, protože jim nevyrostla tráva. Takže musí dopředu zabíjet zvířata, aby vůbec uživili ty, který mají. A jakým poměrem nebo jakým způsobem vlastně můžou takhle malohospodáři si proměnit ty svoje pastviny nebo louky, aby ten koloběh se tam vrátil, aby se jim nepřesušovaly ty louky, aby jim tam rostla zeleň. Pastvina. Jestli je nějaký poměr nebo nějaký jako ideál, když oni vás osloví, můžete jim s tímhle tím pomoct? Asi bych se obracel na tu kolegyni Strakovou, která by prostě navrhla ten osobní postup a bylo by to asi tak, že prostě by byla plocha, která by byla pro ty suchý roky, jo, která by byla taková jako záložní a tady ty pro ty normální roky zase toto. To znamená, že asi by se ta plocha musela prostě zvětšit a dál tam optimálnější druhy. A my nevíme, jak to příští rok bude, jo? Nebo prostě za 5 let, protože to zemědělství pracuje jako s určitou odezvou. Jo? Takže toto je jako těžké, ale toto bych adresoval, opravdu existuje obor jako picnínář, který by měl prostě poradit, jak tady tyto věci řešit. A já bych ještě zmínil jednu krajinu, která je moc zajímavá, a to je na Slovensku u Banské Štiavnice. Tam vlastně byly doly a oni tam nemají žádnou řeku. A aby tu vodu dokázali nějakým způsobem jímat a mohli vymývat to stříbro a zlato, co tam těžili,
tak oni celý ty hory protkali prostě kanálkama a když pršelo, tak se jim to nazbíralo prostě do rybníku, tomu říkají tajchy, tak jako skoro česky nebo slovensky. A ty vlastně jímali tu vodu a když bylo potřeba, tak ji používali na to vymývání té rudy a takto. Takže myslím si, že toto je jako úžasná věc, kdybychom se tam měli jako my krajináři jezdit dívat a zkusit použít ty věci. Tam to je celá krajina jako dešťová zahrada, když to tak řeknu. A tam by byla prostě ta inspirace, jak tady toto při malém množství srážek, té vody je tady pořád stejně plus minus, jo? Jenom je rozložená v tom období jinak. Takže tak, ano? Já jsem se zrovna vrátila z Jordánska. A tam mě právě nadchlo, jakým způsobem už ve starověku uměli pracovat s vodou. A právě v hlavním městě v Amánu, tak to hlavní, to hradiště nebo ta citadela byla postavená na kopci. A taky, jak my jsme tady střecha Evropy, tak jediná možnost pro ně byla sbírat vodu. A oni už vlastně ve starověku sbírali všechnu vodu ze střech, všechnu vodu ze zpevněných ploch. A měli tam vlastně neuvěřitelný systém těch různých cistern a kanálků, jak sbírali vodu. Ale to by bylo prostě na další přednášku, nebo potom to skalní město Petra. A oni vlastně přímo do skály pískovcové, tak vytvářeli kanálky a vlastně to bylo několik kilometrů, kdy sváděli vodu z těch hor a sváděli to až do toho města, do Petry. A je to prostě neuvěřitelné, že tohle všechno se vědělo a dneska to jakoby znovu. Ne, jako já si myslím, že člověk je tvor přizpůsobivý a prostě když má dostatek vody, tak proč bys ní šetřil? Teď, když máme problém, tak bychom to měli začít dělat a třeba v té Kalifornii, ne už v těch dalších státech, to bylo tak, že v každém hotelu jste měli kohoutek, který měl sprchu, neměl prostě ten proud vody, jak máme všichni my tady a prostě všecko OK. Ale tam to bylo nachystané takovýmto způsobem, sprcha byla zase, že si člověk mohl nastavit tu vodu, jak to, ale ta voda tam byla dostupná, ale šetřilo se. Jako byla všude, ale když člověk pustil vodu, tak prostě teklo 10% toho, co teče tady. A myslím si, že to je ten, jako ten základ, že nebudeme spotřebovat jenom 150 litrů na osobu a na den, ale budeme spotřebovat 50 a bude to prostě v pohodě a ta voda bude v krajině tady a budeme mít krajinu, která bude jako mít tu vodu nasáklou v sobě. Jako když by byli na Šumavě rašeliniště, které tam byly v té velké, tak by nebyly potřeba ta kaskáda, co je na Vltavě. Jo? Že by prostě ta voda při tom spadu, co tam byla, tak se prostě nasákla do toho rašelníku a byla v těch prostorech a postupně potom odtíkala. Takže my musíme nachystat ten pomalej odtok vody. Dneska jsme to nachystali všechno k tomu, aby to rychle odteklo. Dobře, doba byla taková, to nemá cenu kritizovat, že té vody tady bylo opravdu hodně. A teďka bychom to měli udělat tak, aby jsme to prostě zadrželi. A není to o tom, že do těch odvodňovacích kanálů prostě dáme nějaké přepážky, protože jednou ta voda zase přijde, bude 10 cm na metr a všechno to sebere. Takže musíme opravdu pracovat systematicky, s rozmyslem a s vratným způsobem. Ano. Já jsem Jan Palácem, ústav výzkumu globální změny a taky zastupitel. A jednu poznámku, to ještě nepřišla řeč. Teďka byla v novinách pár článků posledních dnech o tom, jak se někde praskají domy, protože jim vyschlí jílové podloží. Tak jako ano, někdy bylo potřeba, aby to podloží bylo co nejsušší a odvádět vodu, a tak. Teďka stačí tu vodu, že někde z těch střechy prostě pustit těsně kolem domu, nebo bylo by to asi rozumné a v mnohých případech to mělo dělat, jako třeba to hlídat, kdekoliv jsou takové půdy, které prostě jak vyschnou, tak trochu sednou, tak asi je potřeba do něj pouštět vodu a ze střechy ta voda patří asi tam a myslím, že to tak bude pořád, takže prakticky vodu nepouštět vůbec, říkám proč, a klidně nechat v některých situacích v tom hledičku, ať u toho odtoku zůstane, on ten jíl ji podří, ona neuteče z toho jílu. On si musí se docovat vodou ten jíl, aby jako byl nemohutný jako doposud. To je zřejmě úplně kritická věc a týká se to zřejmě mnoha tisíc domů v Česku, tak to je taková další drobnost, jako, kterou jsme dřív neznali, ale musíme to dbát a
třeba tam pustit vodovodu, ale tu vodu tam prostě pustit pod ten dům, což dřív lidi jako chtěli opak, ale teďka budeme se zavlažovat základy domů pro Židovu. Já myslím, že člověk je tvor inteligentní a prostě musí reagovat na tyto věci. No takhle, no, jenom jiné zmiňovali, ten problém, proč to teda nenaučili v podloží, no. To není tak moc vody. Na zalývání zahrady potřeba moc vody, na naučení podloží domů není potřeba moc. Ale jestli se na to zapomenout, protože potom z toho spětě může být velké problémy. A jsou, ty to vypadají. Tam jde o to, aby se na to zareagovalo. Prostě když takový případ máme, tak prostě zareagujeme, ale to tam přesně tam. Já jednu se tím zabývám, kdo prostě dělá sondy těsně kolem, řekl, ježišmarja, hodem tam na tou vodu, jo, prostě pustit tam jako rozhodně skoupelný všechnu vodu do toho podvodu. To nemusí být, to stačí skoupelný voda, jo, jako, ale musí se pustit tam pustit do kanálu. Tak taková zvěnka ještě, která se mluvila, tak jenom pro to. Děkuji. Můžu na to ještě navázat takovou nějakou závěrečnou třeba, když se někdo nehnutil, ale protože to už trošku souvisí s tím sbíráním vody. My jsme tady chtěli v komíně budovat zahrádku s chatou a chtěli jsme tam samozřejmě vodu. No, takový jako dobrý, protože někdo člověk kde je, aby tam tu vodu měl. A zjistili jsme, že jako v tom vrtu je ta voda se nachází v hloubce 70 metrů, což je docela jako šílené. A chtěla jsem se zeptat, my jsme takový pozemek viděli, tak jestli je možné, tou naší činností, mělo to zhruba třeba 1000 metrů čtverečních, jestli jsme nějakým způsobem schopni tu vodu tam do toho podzemí jako dostat zpátky, aby se tam jako sbírala, i když máme k dispozici třeba jenom těch 1000 metrů čtverečních, jestli jako vlastně můžeme nějakou svou činností to ovlivnit, třeba když bych to z domu sbírala, řekněme, a nechala to tam rozptýlit v nějakém takovém menším jezírku, jestli by dokázala naplnit to, nebo je na to třeba prostě strašně velký plochy. Já bych řekl, toto je laboratorní problém, jo? Ale prostě my tady jsme v celé krajině a je to tak, že vy tam máte těch 70 metrů ten vrt a vy prostě pracujete s desítkama, stovkama hektarů. Jo? A je to tak, že je vrstva půdy, která je vlhčená prostě tím malým cyklem. A potom je i ten velký cyklus, který prostě zabezpečuje, aby dole byla voda. Máme artéský studny a prostě tak to je to v poušti a prostě funguje to. Jo? Takže já si nemyslím, že ten jeden člověk dokáže tyto věci jako ovlivnit jako celek, ale když je nás tisíc, tak jo. Takže myslím si, že je to o tom, aby jsme si nainstalovali ty kohoutky, budeme platit méně za vodu, pokud nám to nezdraží jako celek, ale ta voda bude. A začneme hospodařit a člověk jako bude, když mu teče teda ta voda na střechu a teče někde pryč, tak je lepší, ať sáhne na tom místě. A to jsou takové jako jemné kroky, které ale ovlivní strašně moc. Takže bych to viděl asi takto, ale nebál bych se čerpat vodu ze 70 metrů, že se něco stane, jako zas až když tam bude čerpat 1000 lidí, tak to bude nějak poznat, ale pokud to bude tak, že to zavlažíte, tak ta voda stejně nemá nikam kam jít, jde dolů. No jenom, aby tu vodu dáme 70 metrů a to pak klesne na 80 a my budeme jako bez vody, protože tam nedošáhneme a budeme se dalších jako 100 000 stran na další vent, jako proto se ptám, jestli jako kdybychom si to koupili, tak jestli bychom se to mohli doživit, tak trošku. Jako je to jedna z možností, jo, ale nevíme, co je dole a jak se bude měnit ten půdní profil, jo, jestli se to bude zazemňovat a jestli ty jíly nebudou propouštět, nebo jako toto se asi jako zodpovědně to říct neumím. Mm-hmm, dobře. No, ale nebál bych se toho. Tak. Nepouštět vodu do kanálu. Nepouštět vodu do kanálu, pouštět to do půdy a člověk může mít čistý svědomí. Tak, ano, ještě. Ano, ještě tam. Ještě jako z toho zemědělství, tak jestli se třeba něco děje trošku zásadnější o nějakém jako širším měřítku. Ano, prostě to zemědělství je ta plocha, která je určující v té krajině. Jo, v tom městě to je prostě legrace, to jenom my poznáme na té teplotě, jo, a ten člověk to cítí. Já si myslím, že je to zase o tom, aby se do té půdy dostala organická hmota. Když je organická hmota, váže vodu a je to lepší. Jo, ale ti zemědělci, to jsou ti lidi, co by to měli prostě vědět a vědět to. Jo. Jako, my taky, když jedu krajinou a teď vidím ten velký traktor, jak tam jede, jako mě se strašně práší, jo? Ale prostě tou podmítkou oni přeruší ty kapiláry
a je to lepší, než kdyby to vyschlo. Jo? Takže my jsme třeba, jsem teda vědecky zkoumal, jaká je teplota pod kupkou sena, nebo pod, jako na strništi. Jo? Když je půda otevřená, je tam těch 39 stupňů, když je tam strniště 5 cm, tak je tam prostě ani 37, když je strniště vyšší, tak prostě ta teplota jako klesá, a když je tam prostě flek slámy a leží to na tom, má to 10 až 30 cm, tak je tam 20 stupňů Celsia. Takže ty rozdíly jsou opravdu jako velký a mě to až překvapilo, asfalt má těch 48 a prostě tak to, takže ten náš problém je opravdu ta půda, která musí nasáknout vodou a tu vodu udržet. Já vím, ale jestli se už něco děje jako větší, musí to jen takhle. Jako děje se, jako ti zemědělci, jako pokud je ten zemědělec inteligentní a nechce, aby se mu ta půda jako vysprášila, tak je to ten vlastník, tak se o to stará a může to být tak, že do těch půd, třeba na rakouské straně je to tak, že jsou tam takzvaný zasakovací pásy, které jsou travnatý a když ta voda teče, tak neodnese tu půdu. Jo? Takže zase je to o tom a my pracujeme teďka pro nějakého vlastníka 20 000 hektarů a ten prostě už to pochopil a ví, že tu půdu je potřeba ochránit a že to dělají ty větrolamy, menší pole a že tam budou prostě ty zasakovací pásy a ten člověk jako je závislý přímo na tom, jestli se urodí nebo ne. Takže oni budou prostě, pokud jsou inteligentní, tak to fungovat a věřím, že časem to bude čím dál víc. Ale jak ty lidi chcete donutit, jo? On to buď musí pochopit, a nebo prostě zjistí, že takové kukuřice je tam 70 cm a už je to třetí rok, tak asi bude muset něco udělat, protože zkrachuje. A takový člověk ať zkrachuje. Jo, prostě dojde tam někdo, kdo to bude umět. Jo. No, dostane, to je to asi nejhorší, co může být. Pokud to samozřejmě nebude se snažit nějakým způsobem přiživovat nějak uměle nějakými zavlahovacími systémy. Nějakým něčím. Já si osobně myslím totiž, že zemědělství to by bylo další téma besedy, že my jsme tady z toho byli hodně takový smutní. A to nechci. Tak. Já bych to ještě zakončil. Když se podíváme na tady tuto krajinu, která před 10 lety byla opravdu teda vyschlá, ta kukuřice tam byla těch 70 cm. Teď se to tak krásně vrátilo, vrátila se tam kompletně ta flora, která tam byla, fauna, prostě ty zvířata, rostliny a funguje to. Ta příroda má obrovskou moc a já bych jí jenom tak jako usměrňoval a budu dělat reklamu na krajinářský architekty, ti prostě ví, jak s tím pracovat a jak s tím fungovat, takže svěřte to odborníkům, nevěřte facebookovým neautorizovaným jako diskuzím, kde se jenom nadává a křičí a prostě je to, má to nějaký směr, který prostě má smysl a má to nějaký vývoj, je to podložený na nějakých datech. Má to kritické myšlení, které musíme začít používat a když to začneme používat, tak dopadneme tak. Já moc děkuju za ty poslední slova, která byla optimistická. My se všichni budeme snažit sdílet a jako jednoznačně z toho vyplývá, že teď v této chvíli nám nezbývá nic jiného, než abychom začali sami u sebe. A každý, kdo přišel na tuto besedu, to je asi ten trošku problém, o to ví a já si myslím, že je rozhodnut nebo už dávno začal. Jak to ale posuneme dál? To uvidíme, v to budeme doufat a já budu sdílet váš optimismus. Pane inženýre, já vám moc děkuju. Vám všem také děkuju, že jste přišli a že jste tady tak dlouho vydrželi a že jste se do té diskuze zapojili a budete dál šířit tady ty myšlenky nebo ty věty nebo to, co tady zaznělo, že to budete dál šířit a že ta skupina bude bobtnat, protože je to prostě potřeba a konec konců to všichni víme. Nic jsme neobjevili, to už objeveno bylo.
Já bych nechtěl být označovaný za sludničkáře, a když jsem sem přijížděl, tak jsem viděl ty lidi, kteří šli a usmívali se. To jste byli vy. A bylo to krásný, jo. Prostě já si myslím, že to je ta naděje, že se musíme dívat na ten svět optimisticky a vědět, že ty krásné příklady fungují a že teďka jenom je na tom, aby jsme měli tak jako svělý inženýry nebo investory, kteří to dokážou jako prosadit proti celému světu, jo. Ten projekt byl jako, ten měl tolik jako klacků pod nohama, že se divím, že to pana inženýra nepřestalo bavit. Jo? A on to prostě prosadil a má tam nejlepší jeleny v Evropě. A prostě on chce být vždycky nejlepší a on to má prostě v tom svým jakoby poslání a tak to, tak buďme taky nejlepší a snažíme se to dělat tímto způsobem a myslím si, že jako i globální oteplení zvládne. Já mám ale dotaz a dostanu se do této krajiny, když je tam plot? Tak, je tam území, že je vymezená cesta k obelisku, což je kulturní památka, takže tam můžete projít, ale ten zbytek té krajiny je prostě vymezený. Bylo by dobrý, kdybychom to respektovali, protože tam se dělou ty děje. A když to vezmu, tak je to 540 hektarů, který je vymezený v této krajině, aby tam opravdu jako nikdo nalezl a nerušil Ukrajinu. A když si vezmete, že to byla celá 0,00% Jihomoravského kraje, tak si myslím, že aspoň někde ta zvěř a prostě ty procesy mají šanci, aby prostě ukázali, co je do té doby, než tam ten člověk ten přístup měl, tak to zrubil. Prostě proč dopadlo, co se tam vyvezlo, tak prostě mějme k tomu respekt. Teďka je úžasný, že ten podvědín už to dělá kolem toho, zpřístupňuje cesty, tam se dá krásně chodit, tak to byla to podobná krajina. A kolem okolí můžete do Lednického parku, můžete do těch porostů kolem, to je přístupný, tady tomu prostě respektujeme a budeme mít spolu. Já vám děkuju. A teďka je to na vás a prostě každý na komináře dá ten stupek, který prostě berete 10% vody a tím můžeme začít. Takže až to budete mít, to ne, nemusíte jako hnedka, ale jako to můžu kouzit, že ho to stejně dlouho nevydrží, tak prostě dejte tady do toho pět minut. Vedu ti tlaku tam dát, co jsme tam až byla kvůli, často je to tlaky na čas, pan je, že to už jako vadí do práce, takže děkuji za pozornost, mějte se hezky. Takže jo, jsou.